Jeden z těchto horlivých socializátorů zašel dokonce tak daleko, že vydal rozkaz Artelu, kde nařizuje vzít do 3 dnů v úvahu celou populaci drůbeže každé farmy, zřídit postavení zvláštních velitelů pro účetnictví a pozorování, obsadit velitelské pozice v Artelu. Výšinách, velit socialistické bitvě, aniž byste opustili svá stanoviště a samozřejmě sevřít celý Artel v pěst. Co to je, politika vedení JZD nebo politika jeho dezintegrace a diskreditace? A to ani nemluvím o těch, mohu-li to tak říci, revolucionářích, kteří začnou organizovat Artel odstraňováním zvonů z kostelů. Odstraňte zvony, jen si pomyslete, jak revoluční. Jak mohly mezi námi vzniknout tyto hanebné cviky v socializaci, tyto směšné pokusy přeskakovat nás samých, pokusy směřující k obcházení tříd a třídního boje, ale ve skutečnosti krupice na mlýn našich třídních nepřátel? Mohly vzniknout pouze v atmosféře našich snadných a nečekaných úspěchů na frontě výstavby JZD. Mohly vzniknout pouze jako výsledek spletitých nálad v řadách jedné části party. My můžeme všechno. Je nám to jedno. Mohly vzniknout jen v důsledku toho, že se některým našim soudruhům z úspěchu zatočila hlava a na chvíli ztratili jasnost mysli a střízlivost. Abychom narovnali linii naší práce v oblasti výstavby JZD, musíme tyto nálady ukončit. To je nyní jeden z bezprostředních úkolů strany. Umění vedení je vážná věc. Za hnutím nemůžete zaostávat, protože zaostávat znamená odtrhnout se od mas. Ale nemůžete předběhnout sami sebe, protože předběhnout se znamená ztratit masy a izolovat se. Kdo chce vést hnutí a zároveň udržovat spojení s miliony mas, musí bojovat na 2 frontách, jak proti těm, kteří zaostávají, tak proti těm, kteří předbíhají. Naše strana je silná a neporazitelná, protože při vedení hnutí ví, jak udržovat a zvyšovat své spojení s miliony dělníků a rolníků. Pravda Č. 62. března 1930 podepsán. I. Stalin dopis od soudruha Bezimenského soudruh Bezimensky. Píšu pozdě. Nejsem literární vědec a už vůbec nekritik. Nicméně s ohledem na vaše naléhání vám mohu říci svůj osobní názor. Četl jsem Výstřel i den našich životů. V těchto dílech není nic maloburžoazního nebo protistranického. Obojí, zvláště Výstřel, lze považovat za příklady revolučního proletářského umění současnosti. Pravda, jsou v nich nějaké zbytky komsomolské avantgardy. Neskušenému čtenáři se při čtení těchto děl může i zdát, že to není strana, která napravuje chyby mladých lidí, ale naopak. Ale tato vada není hlavním rysem, patosem těchto děl. Jejich patos spočívá v zaměření problematiky na nedostatky našich zařízení a v hluboké víře v možnost nápravy těchto nedostatků. To je hlavní věc v The Hot a Die of Our Lives. To je jejich hlavní výhoda. A tato důstojnost více než zakrývá a nechává daleko ve stínu jejich malé, zdá se mi, ustupující nedostatky minulosti. Zkomunik. Ahoj, Stalin 19. března 1930 publikováno poprvé. Odpověď kolegům kolchozníkům z novin je známo, že Stalinův článek Závratě z úspěchu, viz tento svazek, str. 191-199. A známé usnesení v oboji proti deformacím stranické linie vr. Hnutí JZD 35 upřesněné usnesení v všesvazové KSČB uveřejněné v novinách Pravda Č. 73. 15. března 1930. Viz také KSSSB v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plén ústředního výboru, část I, 1941, str. 813-814, 202. Vyvolal četné ohlasy v řadách praktikujících hnutí JZD. V této souvislosti jsem v poslední době obdržel řadu dopisů od kolegů kolchozníků požadujících odpovědi na tam vznesené otázky. Mou povinností bylo odpovídat na dopisy jako na soukromou korespondenci. To se však ukázalo jako nemožné, protože více než polovina dopisů byla přijata bez uvedení adres jejich autorů, zapomněli poslat adresy. Mezitím jsou otázky vznesené v dopisech nesmírně politicky zajímavé pro všechny naše soudruhy. Navíc je jasné, že jsem nemohl nechat bez odpovědi ty soudruhy, kteří zapomněli poslat své adresy. S ohledem na to jsem se ocitl před potřebou odpovídat na dopisy kolegů kolchozníků otevřeně, tedy tištěné, přebírat od nich všechny k věci potřebné otázky. Byl jsem k tomu o to více ochotný, že jsem měl v této věci přímé rozhodnutí ústředního výboru. První otázka. Co je kořenem chyb v selské otázce? Odpovědět. Ve špatném přístupu ke střednímu rolníkovi. V povolování násilí v oblasti ekonomických vztahů se středními rolníky. V zapomnění, že ekonomické pouto se středními rolnickými masami by se nemělo budovat na základě násilných opatření, ale na základě dohody se středním rolníkem, na základě spojenectví se středním rolníkem.
V zapomnění, že základem hnutí JZD je v současnosti spojenectví dělnické třídy a chudiny se středními rolníky proti kapitalismu obecně, proti kulakům zvláště. Dokud byla ofenzíva vedena proti kulakům ve sjednocené frontě se středními rolníky, šlo vše dobře. Když ale někteří naši soudruzi, opojení úspěchem, začali tiše sklouznout z cesty útoků na kulaky na cestu boje se středními rolníky, když ve snaze o vysoké procento kolektivizace začali používat násilí proti středním rolníci, kteří je zbavili volebního práva, dekulakizovali a vyvlastnili je, ofenzíva se začala deformovat, jednotná fronta se středními rolníky začala být podkopávána a kulak měl samozřejmě možnost pokusit se získat zpátky na nohy. Zapomněli, že násilí, nutné a užitečné v boji proti našim třídním nepřátelům, je nepřijatelné a škodlivé ve vztahu ke střednímu rolníkovi, který je naším spojencem. Zapomněli, že jezdecké útoky, nutné a užitečné pro řešení problémů vojenského charakteru, jsou nevhodné a škodlivé při řešení problémů rozvoje JZD, které je organizováno rovněž ve spojenectví se středními rolníky. To je kořen chyb v selské otázce. Zde je to, co Lenin říká o ekonomických vztazích se středními rolníky. Především musíme vycházet z pravdy, že zde z podstaty věci nelze ničeho dosáhnout metodami násilí. Zde je ekonomický úkol zcela jiný. Není zde žádný vrchol, který by se dal odříznout a zůstal celý základ, celá budova. Elita, která byla kapitalisty ve městě, tady není. Jednak zde násilím znamená celou věc zkazit. Není nic hloupějšího než samotná myšlenka násilí v oblasti ekonomických vztahů průměrného rolníka, SV. Ksksiv, str. 168. Dále. Největší škody představuje násilí na středním rolnictvu. Toto je početná vrstva, silná několik milionů. Dokonce i v Evropě, kde nikde nedosahuje takové síly, kde je giganticky rozvinutá technologie a kultura, městský život, železnice, kde by bylo nejjednodušší o tom přemýšlet, nikdo, ani jeden z nejrevolučnějších socialistů, nenavrhoval násilná opatření proti střednímu rolnictvu, roč, Ksksiv, str. 167. Zdá se to být jasné. Druhá otázka. Jaké jsou hlavní chyby v hnutí JZD? Odpovědět. Tyto chyby jsou nejméně tři. 1. Při budování JZD porušili leninskou zásadu dobrovolnosti. Porušili základní pokyny strany a přibližnou chartu zemědělského artelu o dobrovolnosti výstavby JZD. Leninismus učí, že rolníci musí být převedeni do kolektivního zemědělství na dobrovolném základě, a to tím, že je přesvědčí o výhodách sociálního, kolektivního hospodaření oproti individuálnímu. Leninismus učí, že přesvědčit rolníky o výhodách kolektivního hospodaření je možné pouze tehdy, když se jim ukáže a v praxi prokáže, že JZD je lepší než individuální hospodaření, že je výnosnější než individuální hospodaření, že JZD poskytuje odbyt rolníkům, chudým a středním rolníkům z nouze a chudoby. Leninismus učí, že bez těchto podmínek nemohou být JZD silná. Leninismus učí, že jakýkoliv pokus vnutit kolektivní farmy násilím, jakýkoliv pokus zasadit kolektivní farmy násilím může mít pouze negativní výsledky, může pouze odstrčit rolníky od hnutí kolchozního hospodářství. A skutečně, dokud bylo toto základní pravidlo dodržováno, dosahovalo hnutí JZD úspěch za úspěchem. Ale někteří naši soudruzi, opojení úspěchem, začali toto pravidlo zanedbávat, začali projevovat přehnaný spěch a ve snaze o vysoké procento kolektivizace začali násilně vysazovat JZD. Není divu, že negativní výsledky takové politiky na sebe nenechali dlouho čekat. Narychlo založená JZD se začala rozplývat stejně rychle jako vznikla a část rolnictva, která ještě včera měla k JZD velkou důvěru, se od nich začala odvracet. To je první a hlavní chyba v hnutí JZD. Zde je to, co Lenin říká o dobrovolnosti výstavby JZD. Nyní je naším úkolem přechod k veřejnému obdělávání půdy, přechod na společné velkoplošné hospodaření. Ale ze strany sovětské vlády nemůže být žádný nátlak. Žádný zákon tě k tomu nenutí. Zemědělská komuna se zakládá dobrovolně, přechod k veřejnému obdělávání půdy může být pouze dobrovolný, v tomto ohledu nemůže existovat sebemenší nátlak ze strany dělnicko-rolnické vlády a není povolen zákonem. Pokud někdo z vás pozoroval takový nátlak, pak by měl vědět, že se jedná o zneužití, že jde o porušení zákona, které se ze všech sil snažíme napravit a napravíme, svazek Ksksiv s 43. Zvýraznění přidáno. I ST. Dále. Jen pokud je možné skutečně ukázat rolníkům výhody sociálního, kolektivního, tovarišského, artelového obdělávání půdy, pouze pokud je možné pomoci rolníkovi pomocí tovarišského artelového hospodaření, pak jedině dělnická třída, držící státní moc ve svých rukou, skutečně dokáže rolníkovi, že má pravdu, skutečně pevně a pravdivě přitáhne na svou stranu mnohamilionové rolnické masy.
proto je obtížné přeceňovat význam všech druhů podniků na podporu soudružského artelového zemědělství. Máme miliony roztroušených vesnic jednotlivých farem v divočině. Teprve až se prakticky ze zkušeností blízkých rolníkům prokáže, že přechod na soudružské artelské hospodaření je nutný a možný, teprve pak budeme mít právem říci, že v tak obrovské rolnické zemědělské zemi, která sdílí Rusko, byl učiněn vážný krok na cestě socialistického zemědělství, svazek KSSIF, str. 579-580, kurzívou min, i sv. Na závěr ještě jedna pasáž z Leninových děl. Přestože představitelé sovětské moci podporují partnerství všeho druhu, stejně jako zemědělské komuny středních rolníků, neměli by při jejich vytváření připustit sebe menší nátlak. Cená jsou pouze ta sdružení, která provádějí sami rolníci ze své svobodné iniciativy a jejich přínosy jsou jimi prověřeny v praxi. Přílišný spěch v této věci je škodlivý, protože může jen posílit předsudky středního rolnictva vůči inovacím. Ti představitelé sovětské moci, kteří si dovolují použít nejen přímý, ale i nepřímý nátlak k připojení rolníků do komun, by měli podléhat nejpřísnější odpovědnosti a zbaveni práce na venkově, sv. KSSIF 174. Zvýraznění přidáno. I st. Zdá se to být jasné. Sotva je třeba dokazovat, že strana bude tyto Leninovy pokyny provádět se vší vážností. 2. Porušili leninskou zásadu zohledňování různorodosti podmínek v různých regionech SSR ve vztahu k výstavbě JZD. Zapomněli, že v SSR existuje široká škála regionů s různými ekonomickými strukturami a úrovní kultury. Zapomněli, že mezi těmito regiony jsou regiony vyspělé, střední a zaostalé. Zapomněli, že tempo hnutí JZD a metody rozvoje JZD nemohou být v těchto zdaleka neidentických regionech stejné. Byla by chyba, říká Lenin, kdybychom jednoduše skopírovali dekrety podle šablony pro všechna místa v Rusku, kdyby je bolševičtí komunisté, sovětští dělníci na Ukrajině a na Donu začali bez rozdílu distribuovat ostatním oblasti, neboť v žádném případě se nevážeme na jednotnou šablonu, nerozhodujeme se jednou provždy, že naše zkušenost středního Ruska, lze zcela přenést na všechny periferie, sv. KSSIF 125-126. Lenin dále říká, že podřídit střední Rusko, Ukrajinu, Sibiř známé šabloně bude největší hloupost, svazek KSSIF, str. 243. Nakonec Lenin zavazuje kavkazské komunisty k tomu pochopili jedinečnost své situace, postavení svých republik, na rozdíl od situace a podmínek RSFSR, pochopili nutnost nekopírovat naši taktiku, ale modifikovat ji ve vztahu k odlišnosti konkrétních podmínek, díl KSSIF, str. 191. Zdá se to být jasné. Na základě těchto Leninových pokynů u v naší strany ve svém usnesení o tempu kolektivizace, viz pravda ze dne 6. ledna 1936 usnesení u Všesvazové komunistické strany bolševiků z 5. ledna 1930 o tempu kolektivizace a opatření státní pomoci při výstavbě JZD viz též KSSSB v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v díli 1941 str. 389-391. 208. Rozdělil regiony SSR z hlediska tempa kolektivizace do tří skupin, z nich Severní Kavkaz, Střední Povolží a Dolní Povolží mohou v podstatě dokončit kolektivizaci na jaře 1931, ostatní Václavé oblasti, Ukrajina, Centrální Černozemská oblast, Sibiř, Ural, Kazachstán a tak dále. Ji mohou v podstatě dokončit na jaře 1932 a zbývající oblasti mohly kolektivizaci prodloužit až do konce pětiletého plánu, t.j. 1933. Co se vlastně stalo? Ukázalo se, že někteří naši soudruzi, opojení prvními úspěchy hnutí JZD, příhodně zapomněli na Leninovy pokyny a usnesení ústředního výboru. Moskevská oblast v horečné honbě za nafouknutými kolektivizačními figurami začala na jaře 1930 orientovat své pracovníky na konec kolektivizace, ačkoliv měla k dispozici minimálně 3 roky, konec roku 1932. Centrální černozemská oblast, která nechtěla zaostávat za ostatními, začala své pracovníky orientovat na konec kolektivizace již v první polovině roku 1930, i když měla k dispozici minimálně 2 roky, konec roku 1931. A za Kavkazané a Turkestanci se ve svém zápalu dohnat a předběhnout vyspělé regiony začaly soustředit na ukončení kolektivizace v nejkratším možném čase, ačkoliv měli k dispozici celé 4 roky, konec roku 1933.
je zřejmé, že při tak ukvapeném tempu kolektivizace byly oblasti méně připravené na hnutí JZD ve své horlivosti předběhnout připravenější oblasti nuceny použít zvýšený administrativní tlak ve snaze kompenzovat chybějící faktory rychlého tempa hnutí JZD s vlastním administrativním zápalem. Výsledky jsou známy. Každý z nás matek, který v těchto oblastech vyústil a který musel být později rozplétán zásahem ústředního výboru. To je druhá chyba v hnutí JZD. 3. Porušili leninskou zásadu nepřípustnosti přeskakování nedokončené formy pohybu ve vztahu k výstavbě JZD. Porušili leninskou zásadu nepředbíhat vývoj mas, nenařizovat pohyb mas, neodtrhávat se od mas, ale pohybovat se s masami a posouvat je vpřed, přivádět je k našim heslům a dělat je pro ně snazší přesvědčit se z vlastní zkušenosti o správnosti našich sloganů. Když petrohradský proletariát a vojáci petrohradské posádky převzali moc, říká Lenin, velmi dobře věděli, že výstavba na venkově bude mít velké potíže, že zde je třeba postupovat pozvolněji, že zde zkusit zavádět sociální obdělávání půdy dekrety a legalizacemi by bylo největší absurditou, že by to dokázalo zanedbatelné množství svědomitých lidí a naprostá většina rolníků si tento úkol nestanovila. A proto jsme se omezili na to, co je v zájmu rozvoje revoluce nezbytně nutné. V žádném případě bychom neměli předbíhat rozvinuté masy, ale počkat, až z vlastní zkušenosti těchto mas z jejich vlastního boje vyvstane pohyb vpřed. SV. Xxi. Str. 252. Moje kurzíva. IST. Na základě těchto Leninových pokynů ústřední výbor ve své slavné rezoluci o míře kolektivizace, viz pravda ze dne 6. ledna 1930, připustil, že a hlavní formou hnutí JZD je v současnosti zemědělský artel, který b. s ohledem na to je nutné vypracovat přibližnou chartu pro zemědělský artel jako hlavní formu hnutí JZD, která c. v naší praktické práci nesmíme připustit dekret hnutí JZD shora a hru kolektivizace. To znamená, že nyní musíme nasměrovat kurz ne ke komuně, ale k zemědělskému artelu jako hlavní formě výstavby JZD, že nesmíme dovolit přeskakování přes zemědělský artel do komuny, že nesmíme nahrazovat masu přesun rolníků do JZD dekreací JZD, hraním JZD. Zdá se to být jasné. Co se vlastně stalo? Ukázalo se, že někteří naši soudruzi, opojení prvními úspěchy hnutí JZD, příhodně zapomněli na Leninovy pokyny a usnesení ústředního výboru. Místo toho, aby organizovali masové hnutí za zemědělský artel, začali tyto soudruzi převádět jednotlivé rolníky přímo pod pravidla komuny. Místo toho, aby upevnili artelovou formu hnutí, začali násilně socializovat drobná hospodářská zvířata, drůbež, neprodejný dojný skot a obytné budovy. Výsledky tohoto spěchu, který byl pro leninistu nepřijatelný, jsou nyní známy všem. Zpravidla samozřejmě nebyly vytvořeny stabilní komuny, ale pustili řadu zemědělských artelů. Pravda, stále existují dobrá předsevzetí. Ale jaký mají smysl? To je třetí chyba v hnutí JZD. Třetí otázka. Jak mohly tyto chyby vzniknout a jak by je měla strana napravit? Odpovědět. Vznikly na základě našich rychlých úspěchů na poli hnutí JZD. Z úspěchu se vám někdy zatočí hlava. Často dávají podnět k nadměrné namyšlenosti a aroganci. Zvláště snadno se to může stát představitelům strany u moci. Zvláště strana, jako je naše strana, jejíž síla a autorita jsou téměř nezměřitelné. Zde jsou docela možná fakta donucení, proti kterým Lenin zuřivě bojoval. Zde je docela možné věřit ve všemohoucnost vyhlášky, usnesení, příkazu. Zde je velmi reálné nebezpečí, že se revoluční aktivity strany promění v prázdné, byrokratické nařízení jednotlivých představitelů strany v tom či onom koutě naší rozlehlé země. Mám na mysli nejen místní pracovníky, ale i jednotlivé regionální pracovníky, ale i jednotlivé členy ústředního výboru. Komunistická arogance, říká Lenin, znamená, že člověk, který je členem komunistické strany a není odtamtud očištěn, si představuje, že všechny své problémy může vyřešit komunistickým dekretem SV. Xxvi. 50-51. To je základ, na kterém vznikly chyby v hnutí JZD, deformace ve stranické linii ve věci výstavby JZD. Jaké je nebezpečí těchto chyb a zkreslení, pokud budou pokračovat i v budoucnu, pokud nebudou rychle a úplně odstraněny? Nebezpečí zde spočívá v tom, že oni, tyto chyby, nás vedou přímo k detronizaci hnutí JZD, k neshodám se středními rolníky, k dezorganizaci chudých, ke zmatku v našich řadách, k oslabení celé naší socialistické konstrukce, k obnově kulaků. Stručně řečeno, tyto chyby nás vytlačují z cesty posilování spojenectví s hlavními masami rolnictva, z cesty posilování proletářské diktatury, na cestu rozchodu s těmito masami, na cestu podkopávání proletářské diktatury.
Toto nebezpečí se ukázalo již v druhé polovině února, právě ve chvíli, kdy jedna část našich soudruhů, zaslepená předchozími úspěchy, odcválala Leninovi z cesty. Ústřední výbor strany vzal toto nebezpečí na vědomí a neváhal do věci zasáhnout a nařídil Stalinovi, aby varoval troufalé soudruhy ve zvláštním článku o hnutí JZD. Jiní si myslí, že článek Závrať z úspěchu je výsledkem Stalinovy osobní iniciativy. To je samozřejmě nesmysl. Z tohoto důvodu nemáme ústřední výbor, abychom umožnili osobní iniciativu kohokoliv takové věci. Jednalo se o hloubkovou rekognoskaci ústředního výboru. A když se ukázala hloubka a rozsah chyb, ústřední výbor neváhal zasáhnout chyby vší silou své autority a zveřejnil své slavné usnesení z 15. března 1930. Je těžké se při zběsilém běhu zastavit a natočit na správnou cestu lidi řítící se střemhlav směrem k propasti. Ale náš ústřední výbor se nazývá ústředním výborem Leninské strany, protože ví, jak překonat i méně obtížné obtíže. A tyto obtíže již z větší části překonal. V takových případech je pro celé oddíly těžké zastavit svůj úprk, včas se vydat na správnou cestu a reorganizovat své řady za pohybu. Ale naše strana se nazývá stranou Leninovou, protože má dostatečnou flexibilitu, aby překonala takové potíže. A tyto obtíže již z větší části překonala. Zde jde především o to ukázat odvahu přiznat své chyby a najít cílu je co nejdříve odstranit. Strach přiznat své chyby po opojení z nedávných úspěchů, strach ze sebekritiky, neochota rychle a rozhodně napravit chyby, to je hlavní problém. Stojí za to tuto obtíž překonat, stojí za to zahodit nabubřelá digitální zadání a úřednicko-byrokratický maximalismus, stojí za to přepnout pozornost na úkoly organizační a ekonomické výstavby JZD, aby po chybách nezůstala ani stopa. Není důvod pochybovat o tom, že strana již z velké části překonala tuto nebezpečnou obtíž. Všechny revoluční strany, říká Lenin, které dosud zanikly, zanikly, protože se staly arrogantními a nevěděli, kde je jejich síla a báli se mluvit o svých slabostech. Ale nezahyneme, protože se nebojíme mluvit o svých slabostech a naučíme se slabosti překonávat. SV. Ksksvijs. 260-201. Kurzíva moje. I. SV. Tato Leninova slova nesmí být zapomenuta. Čtvrtá otázka. Není boj proti deformacím stranické linie krokem zpět ústupem? Odpovědět. Samozřejmě, že ne. O ústupu zde mohou mluvit jen lidé, kteří pokračování chyb a překrucování považují za ofenzívu a boj s chybami za ústup. Ofenzíva v řádu hromady chyb a zkreslení, netřeba říkat, dobrá ofenzíva. Předkládáme zemědělský artel jako hlavní formu hnutí JZD v tuto chvíli a dáváme odpovídající vzorovou chartu jako vodítko pro práci na výstavbě JZD. Ustupujeme od této záležitosti? Samozřejmě, že ne. Jako základ současného hnutí JZD jsme navrhli posílení výrobního svazku mezi dělnickou třídou a chudými a středními rolníky. Ustupujeme od této záležitosti? Samozřejmě, že ne. Slogan eliminace kulaků jako třídy jsme prosadili jako hlavní slogan naší současné praktické práce na venkově. Ustupujeme od této záležitosti? Samozřejmě, že ne. Ještě v lednu 1930 jsme vzali známou míru kolektivizace zemědělství v SSR, rozdělili regiony SSR do známých skupin a pro každou skupinu určili vlastní zvláštní míru. Ustupujeme od této záležitosti? Samozřejmě, že ne. Kde je tady ústup strany? Chceme, aby lidé, kteří udělali chyby a zkreslení, od svých chyb ustoupili. Chceme, aby bouřliváci ustoupili ze svého týrání na pozici leninismu. Chceme to, protože jen za této podmínky bude možné pokračovat ve skutečné ofenzívě proti našim třídním nepřátelům. Znamená to, že děláme krok zpět? Samozřejmě, že ne. To znamená pouze to, že chceme vést správný útok a ne hrubá útočná hra. Není snad jasné, že jen excentrici a levicoví zarputilci mohou takovou politiku strany považovat za ústup? Lidé, kteří mluví o ústupu, postrádají minimálně dvě věci a neznají zákony útoku. Nechápou, že ofenzíva bez upevnění dobytých pozic je ofenzíva odsouzená k neúspěchu. Kdy může být ofenzíva úspěšná, řekněme na poli vojenských záležitostí? Když se lidé neomezují na nevybíravý postup vpřed, ale zároveň se snaží upevnit dobyté pozice, přeskupovat síly podle změněné situace, utahovat kýl a přivádět zálohy. K čemu to všechno je? Abyste se zaručili proti překvapením, likvidujte jednotlivé průlomy, ze kterých není zaručena ofenzíva a připravte se tak na úplnou likvidaci nepřítele. Chybou polských vojsk v roce 1920, pokud vezmeme pouze vojenskou stránku věci, bylo, že toto pravidlo zanedbali. To mimochodem vysvětluje, že poté, co bez rozdílu dorazili do Kyjeva, byli nuceni vrátit se zpět do Varšavy stejným nevybíravým způsobem.
chybou sovětských vojsk v roce 1920, vezmeme-li opět jen vojenskou stránku věci, bylo, že zopakovali chybu Poláků při útoku na Varšavu. Totéž je třeba říci o zákonech útoku na frontu třídního boje. Je nemožné vést úspěšnou ofenzívu k likvidaci třídních nepřátel bez konsolidace dobytých pozic, bez přeskupení vašich sil, bez poskytnutí záloh na frontu, bez zpřísnění kýlu a tak dále. Celá podstata spočívá v tom, že bundleři nerozumí zákonům útoku. Jde o to, aby je strana pochopila a uvedla do praxe. B. Nechápou třídní povahu ofenzívy. Křičí o útoku. Ale útok na kterou třídu, ve spojení s kterou třídou? Vedeme útok na kapitalistické živly venkova ve spojenectví se středními rolníky, protože jedině takový útok nám může přinést vítězství. Co ale dělat, když v zápalu nadšení jednotlivých oddílů strany začne ofenzíva sklouznout ze správné cesty a obrátí svůj hrot proti našemu spojenci, proti střednímu rolníkovi? Opravdu potřebujeme každou ofenzívu a neofenzívu proti určité třídě ve spojenectví s určitou třídou? Don Quixote si také představoval, že postupuje na své nepřátele a zaútočí na Mlýn. Ví se však, že si při této takříkajíc ofenzivě uřízl čelo. Zdá se, že vavříny Dona Quixota nedají našim levým ohýbačkám spát. Pátá otázka. Jaké je naše hlavní nebezpečí, pravice nebo levice? Odpovědět. Naším hlavním nebezpečím je teď doprava. Správné nebezpečí bylo a zůstává naším hlavním nebezpečím. Není tento postoj v rozporu se známou tezí v usnesení UVS 15 března 1930, že chyby a deformace levicových ohýbačů jsou nyní hlavní brzdou hnutí JZD? Ne, to není v rozporu. Faktem je, že chyby levicových rozbíječů na poli hnutí JZD jsou chybami, které vytvářejí příznivé prostředí pro posílení a upevnění správné deviace ve straně. Proč? Protože tyto chyby vykreslují stranickou linii ve špatném světle, tedy usnadňují diskreditaci strany, usnadňují pravicovým elementům boj proti vedení strany. Diskreditace vedení strany je zcela elementární základ, na kterém se může odehrávat pouze boj pravicových deviací proti straně. Tuto půdu dávají pravicovým deviacím levicoví ohýbači, jejich chyby a deformace. Pro úspěšný boj s pravicovým oportunismem je proto nutné překonat chyby levicových oportunistů. Leví ohýbači jsou objektivně spojenci pravicových deviací. Toto je zvláštní spojení mezi levicovým oportunismem a pravým deviacím. Toto spojení musí vysvětlovat fakt, že někteří leváci často mluví o bloku s pravicí. To musí také vysvětlovat zvláštní jev, že jedna část levičáků, kteří včera provedli hurá ofenzívu a pokusili se kolektivizovat za pouhé 2 nebo 3 týdny, dnes upadá do pasivity, vzdává se a šťastně se vzdává pole boje k pravicovým deviacím, čímž vede linii ke skutečnému ústupu, bez uvozovek, před kulaky. Zvláštností současného okamžiku je, že boj s chybami levicových ohýbačů je pro nás podmínkou a jedinečnou formou úspěšného boje proti pravicovému oportunismu. 6 otázek. Jak hodnotit odliv jedné části rolníků z JZD? Odpovědět. Odliv jedné části rolníků znamená, že v poslední době u nás vznikla řada křehkých JZD, která se nyní čistí od nestabilních živlů. To znamená, že falešná JZD zaniknou, silná zůstanou a budou sílit. Myslím, že je to docela normální. Někteří soudruzi kvůli tomu propadají zoufalství, propadají panice a zběsile se chytají na fouknutých procent kolektivizace. Jiní se radují a prorokují selhání hnutí JZD. Oba se krutě mýlí. Oba mají daleko k marxistickému chápání podstaty hnutí JZD. V první řadě opouštějí JZD TZV, mrtvé duše. To ani není odchod, ale objev prázdnoty. Potřebujeme mrtvé duše? Samozřejmě není potřeba. Myslím, že Severokavkazané a Ukrajinci postupují naprosto správně, když rozpouštějí JZD s mrtvými dušemi a organizují skutečně živá a skutečně udržitelná JZD. Hnutí JZD z toho jen těží. Za druhé, cizí elementy, přímo nepřátelské naší věci, odcházejí. Je jasné, že čím dříve budou takové prvky vytlačeny, tím lépe pro hnutí JZD. Konečně odcházejí kolísavé elementy, které nelze nazvat ani mimozemskými, ani mrtvými dušemi. Jsou to stejní rolníci, které jsme dnes ještě nedokázali přesvědčit o správnosti naší věci, ale které určitě přesvědčíme zítra. Odchod těchto rolníků představuje pro hnutí JZD vážnou, i když dočasnou škodu. Proto je nyní boj za kolísavé prvky JZD jedním z nejnaléhavějších úkolů JZD. Ukazuje se, že odliv části rolníků z JZD není pouze negativním jevem. Ukazuje se, že jelikož tento odliv osvobozuje JZD od mrtvých duší a přímo cizích živlů, znamená prospěšný proces ozdravování a posilování JZD. Před měsícem se věřilo, že máme více než 60 kolektivizací v obilných oblastech.
Nyní je jasné, že pokud máme na mysli skutečná a poněkud stabilní JZD, bylo toto číslo jasně nadsazené. Pokud se hnutí JZD po odlivu jedné části rolníků skonsoliduje na 40 kolektivizaci v obilných oblastech, a to je jistě proveditelné, pak to bude v současnosti největší úspěch JZD. Beru průměrný údaj pro obilné oblasti, dobře vím, že máme samostatné oblasti úplné kolektivizace s číslem 80-90. 40% kolektivizace v obilných oblastech, to znamená, že se nám do jara 1930 podařilo zdvojnásobit původní pětiletý plán kolektivizace. Kdo by se odvážil popřít rozhodující povahu tohoto historického úspěchu ve věci socialistického rozvoje SSR? Sedmá otázka. Dělají váhaví rolníci dobře, když opouštějí JZD? Odpovědět. Ne, dělají špatně. Opuštěním JZD jdou proti svým vlastním zájmům, neboť pouze JZD dávají rolníkům cestu z nouze a temnoty. Odchodem z JZD se dostávají do horší pozice, protože se připravují o výhody a privilegia, které JZD poskytuje sovětská moc. Chyby a zkreslení na JZD nejsou důvodem k odchodu. Chyby je třeba napravovat společně a přitom zůstat v JZD. Je o to snazší je napravit, protože sovětská vláda s nimi bude bojovat ze všech sil. Lenin říká, že systém drobného zemědělství se zbožní výrobou není schopen zachránit lidstvo před chudobou mas a jejich útlakem SV. XX str. 122. Lenin říká, že drobným hospodařením se z nouze nedostanete, ročník XXIV str. 540. Lenin říká, že pokud budeme nadále sedět jako dříve na malých farmách, byt jako svobodní občané na svobodné půdě, stále nám hrozí nevyhnutelná smrt, svazek XX str. 417. Lenin říká, že jen s pomocí obyčejné, artelové, soudružské práce se můžeme dostat ze slepé uličky, do které nás zahnala imperialistická válka, svazek XXIV str. 537. Lenin říká, že je nutné přejít k obecnému zpracování ve velkých modelových farmách, protože bez toho se nelze dostat z devastace, z přímo zoufalé situace, v níž se Rusko nachází, SV. XX str. 418. Co to všechno znamená? To znamená, že JZD jsou jediným prostředkem, jak dát rolníkům cestu z chudoby a temnoty. Je jasné, že rolníci dělají špatnou věc, když opouštějí JZD. Lenin říká, samozřejmě víte vše ze všech aktivit sovětské vlády, jaký obrovský význam přikládáme komunám, artelům a vůbec všem druhům organizací zaměřených na přeměnu, postupné usnadnění této přeměny drobného, individuálního rolnického hospodaření ve veřejné tovaryš nebo artel SV. XXIV str. 579. Kurzíva moje. I SV. Lenin říká, že sovětská vláda poskytla přímou výhodu komunám a partnerstvím a postavila je na první místo, svazek XXIV str. 399. Zvýraznění přidáno i ST. Co to znamená? To znamená, že sovětská vláda poskytne JZD výhody a výhody oproti individuálním farmám. To znamená, že bude poskytovat výhody JZD ve smyslu poskytnutí půdy a ve smyslu dodávky strojů, traktorů, osiva a tak dále a ve smyslu usnadnění zdanění a ve smyslu poskytování úvěrů. Proč sovětská vláda poskytuje výhody a výhody kolektivním farmám? Protože JZD jsou jediným prostředkem, jak zbavit rolníky chudoby. Kulaci jsou nejbrutálnější, nejsurovější a nejsurovější vykořistovatelé, kteří více než jednou v historii jiných zemí obnovili moc statkářů, carů, kněží a kapitalistů. Kulaků je více než statkářů a kapitalistů. Ale přesto jsou kulaci mezi lidmi v menšině. Tito krvesajové za války profitovali z potřeby lidí, zdražováním chleba a dalších výrobků ušetřili tisíce a statisíce peněz. Tito pavouci stloustli na úkor válkou zničených rolníků a hladových dělníků. Tyto pijavice pily krev pracujícího lidu a bohatli, čím více dělníci hladověli ve městech a továrnách. Tito upíři sebrali a sbírají pozemky vlastníků půdy pro sebe, znovu a znovu zotročují chudé rolníky, SV. XXIV str. 206-207, protože preferenční pomoc JZD je nejúčinnější formou pomoci chudým a středním rolníkům. Onehdy se sovětská vláda rozhodla na 2 roky osvobodit od daně všechna socializovaná pracovní dobytek v kolektivních farmách, koně, voli a tak dále. Všechny krávy, prasata, ovce a drůbež, a to jak v kolektivním vlastnictví kolektivních farem, tak v individuálním vlastnictví, farmáři. Sovětská vláda se navíc rozhodla odložit do konce roku splácení dluhu JZD z půjček a odstranit všechny pokuty a soudní tresty uložené před 1. dubnem rolníkům, kteří vstoupili do JZD. Nakonec se rozhodla, že letos poskytne kolchozům půjčky ve výši 500 milionů rublů. Tyto dávky půjdou na pomoc kolektivním zemědělcům.
Tyto výhody půjdou na pomoc těm rolnickým kolchozům, kteří dokázali odolat odlivu, kteří se obrnili v boji proti nepřátelům kolchozů, kteří bránili kolchozy a drželi v rukou velký prapor hnutí JZD. Tyto dávky půjdou na pomoc těm chudým a středním rolnickým kolchozům, kteří nyní tvoří hlavní jádro našich JZD, kteří posílí a formalizují naše JZD a kteří získají miliony a miliony rolníků na stranu socialismu. Tyto dávky půjdou na pomoc těm rolnickým JZD, kteří nyní tvoří hlavní kádry JZD a kteří si plně zaslouží být nazýváni hrdiny JZD. Rolníci, kteří opustili JZD, tyto dávky nedostanou. Není jasné, že rolníci dělají chybu, když opouštějí JZD? Copak není jasné, že pouze návratem do JZD mohou zajistit, že tyto výhody obdrží? Osmá otázka. A co komuny neměly by být rozpuštěny? Odpovědět. Ne, není potřeba a není třeba je rozpouštět. Mluvím o skutečných, nepapírových komunách. V obilných oblastech SSR existuje řada skvělých obcí, které si zaslouží povzbuzení a podporu. Mám na mysli staré komuny, které vydržely roky zkoušek a zecelily se v boji, plně ospravedlňující svou existenci. Neměly by být rozpuštěni, ale je třeba je proměnit v artely. Vznik a provoz komun je složitá a obtížná záležitost. Velké a udržitelné komunity mohou existovat a rozvíjet se pouze se zkušenými pracovníky a osvědčenými vůdci. Ukvapený přechod z charty artelu do charty komuny může rolníky pouze odcizit od hnutí JZD. Proto je třeba k této záležitosti přistupovat se zvláštní vážností a bez jakéhokoliv spěchu. Artel je jednodušší záležitost a přístupnější pro vědomí širokých rolnických mas. Proto je artel v současnosti nejrozšířenější formou hnutí JZD. Pouze když se posílí a zpevní zemědělské artely, může se vytvořit půda pro masový pohyb rolníků směrem ke komuně. Ale nebude to brzy. Proto se obec, která představuje nejvyšší formu, může stát hlavním článkem hnutí JZD až v budoucnu. Devátá otázka. Co dělat s kulaky? Odpovědět. Až dosud jsme mluvili o středním rolníkovi. Střední rolník je spojencem dělnické třídy a naše politika vůči střednímu rolníkovi musí být přátelská. Další věc je pěst. Kulak je nepřítelem sovětské moci. Nemáme a nemůžeme s ním mít mír. Naše politika vůči kulakům je politika jejich eliminace jako třídy. To samozřejmě neznamená, že to dokážeme odstranit na jedno posezení. To ale znamená, že budeme pracovat na tom, abychom ho obklopili a odstranili. Toto říká Lenin o kulaku. Tolerovali jsme tyto pijavice, pavouky a upíry prostřednictvím politiky omezování jejich vykořisťovatelských tendencí. Vydrželi to, protože ekonomiku kulaků, výrobu kulaků, nebylo čím nahradit. Nyní máme příležitost více než nahradit jejich ekonomiku ekonomikou našich JZD a státních statků. Tyto pavouky a pijavice už není třeba dále tolerovat. Pokračovat v tolerování těchto pavouků a krvežíznivců, kteří zapalují kolchozy, zabíjejí vedoucí kolchozu a pokoušejí se narušit sedbu, znamená jít proti zájmům dělníků a rolníků. Proto musí být politika eliminace kulaků jako třídy prováděna s veškerou vytrvalostí a důsledností, které jsou bolševici schopni. Desátá otázka. Jaký je bezprostřední praktický úkol JZD? Odpovědět. Bezprostředním praktickým úkolem JZD je bojovat za osev, bojovat za největší rozšíření osevních ploch, bojovat za správnou organizaci osevů. Všechny ostatní úkoly JZD se nyní musí přizpůsobit úkolu setí. Všechny ostatní práce na JZD musí být nyní podřízeny práci organizování setí. To znamená, že stabilita JZD a jejich nestranických aktivistů, schopnosti vůdců JZD a jejich bolševického jádra nebudou testovány na chroptivých rezolucích a vysílaných pozdravech, ale na živé praxi správné organizace setby. Abychom však tuto praktickou záležitost zvládli se ctí, je třeba obrátit pozornost pracovníků JZD k ekonomickým otázkám výstavby JZD, k otázkám výstavby vnitrokolektivních farem. Donedávna byla středem pozornosti pracovníků JZD honba za vysokými osobnostmi kolektivizace a lidé nechtěli vidět rozdíl mezi skutečnou kolektivizací a kolektivizací papírovou. Nyní musí být tato fascinace čísly odložena. Nyní by se pozornost dělníků měla zaměřit na konsolidaci JZD, na organizaci JZD a na organizování podnikatelské práce na JZD. Donedávna se pozornost pracovníků JZD soustředovala na organizaci velkých JZD, na organizaci TZV. Obrů a obři se často zvrhli v těžkopádné papírové velitelské kanceláře, postrádající ekonomické kořeny vr, vesnice a vesnice. Showwork, tedy pohlcená obchodní práce. Nyní musí být tato fascinace okázalou stránkou zahozena. Nyní by se pozornost pracovníků měla zaměřit na organizační a hospodářskou práci JZD na vesnicích a vesnicích. Když tato práce ukáže správný úspěch, objeví se obři sami od sebe.
Až donedávna byla věnována malá pozornost přilákání středních rolníků k vedoucí práci na JZD. Mezitím mezi středními rolníky existují skvělí majitelé, kteří by se mohli stát vynikajícími ekonomickými pracovníky ve výstavbě kolektivních farem. Nyní musí být tento nedostatek v naší práci odstraněn. Nyní je úkolem přilákat nejlepší lidi ze středních rolníků k vedoucí práci na JZD a nechat je rozvíjet své schopnosti v této věci. Donedávna se práci mezi selankami nevěnovala dostatečná pozornost. Minulé období ukázalo, že práce mezi selkami je nejslabším místem naší práce. Nyní musí být tento nedostatek rozhodně a neodvolatelně odstraněn. Komunisté v řadě krajů donedávna vycházeli z předpokladu, že si všechny problémy rozvoje JZD vyřeší sami. Na základě toho nevěnovali dostatečnou pozornost přitahování nestraníků k odpovědné práci na JZD, prosazování nestraníků do vedoucích funkcí v JZD, organizování široké nestranické aktivistické skupiny na JZD. Historie naší strany prokázala a uplynulé období výstavby JZD opět ukázalo, že takový postoj je zásadně chybný. Kdyby se komunisté stáhli do své ulity, zazdívali se před nestraníky, tak by to celé pokazili. Pokud se komunistům podařilo zakrýt slávou v bojích za socialismus a nepřátelé komunismu byli poraženi, bylo to mimo jiné proto, že komunisté věděli, jak k věci přitáhnout ty nejlepší lidi z nestraníků, věděli, jak čerpat sílu ze širokých vrstev nestraníků, uměli svou stranu obklopit širokým nestranickým aktivistou. Nyní musí být tento nedostatek v naší práci s nestraníky rozhodně a nenávratně odstraněn. Napravit tyto nedostatky v naší práci, odstranit je v jejich kořenech, to přesně znamená dát ekonomickou práci JZD na správnou cestu. Tak, 1. Správná organizace setí, to je úkol. 2. Soustředění pozornosti na ekonomické otázky hnutí JZD je prostředkem nezbytným k řešení tohoto problému. Pravda Č. 92. 8. dubna 1930 podepsán. Stalin první vydání Promacademy rozvoj nových kádrů pro socialistický průmysl z lidí z dělnické třídy a pracujících obecně, schopných řídit podniky jak sociálně politicky, tak výrobně technicky, je prvořadým úkolem současnosti. Bez splnění tohoto úkolu nelze transformovat ze zaostalé země na vyspělou zemi, ze zemědělské země na průmyslovou zemi, na zemi elektrifikace a kovu, na zemi aut a traktorů. Průmyslová akademie je jednou z nejdůležitějších kováren u nás pro rozvoj takového personálu. První promoce Průmyslové akademie je jejím prvním šípem, vystřeleným do tábora našich nepřátel, do tábora výrobní rutiny a technické zaostalosti. Doufejme, že noví lídři průmyslu, kteří dnes opouštějí zdi akademie, ukáží v praxi příklady dělnického nadšení a skutečné revoluční práce na realizaci bolševického tempa výstavby. Zdravím první promoci Průmyslové akademie, která dává zemi nový, technicky důvtipný, bolševický oddíl vůdců našeho socialistického průmyslu. Stalin 25. dubna 1930 Pravda Č. 115. 26. 4930 Odpovězte soudruhu Rafaelovi odpověď T.M. Rafaelovi, Leningrad, Regionální obchodní rada, kopie. Tajemník oblastního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků, soudruh Kirov, soudruh Rafaeli. Z důvodu nedostatku času odpovím stručně. 1. Mezi projevem UV v březnu letošního roku proti excesům v hnutí JZD a obdobím Brest-Litevska nebo obdobím zavádění NEP existuje a nemůže být žádná analogie. Tam jsme řešili obrat v politice. Zde v březnu 1930 nedošlo k žádné změně politiky. Opravili jsme naše soudruhy, kteří zašli příliš daleko, to je vše. Proto všechny vaše úvahy založené na analogii, byť neúplné, mizí. 2. K obratu v politice v otázkách JZD, v souvislosti s obratem středních rolnických mask JZD, skutečně došlo, nikoli však v březnu 1930, ale v druhé polovině roku 1929. Začátkem R. tento obrat v politice nastal na XV, sjezdu naší strany, viz usnesení o práci na venkově. Tento tlak nabyl ryze praktického rázu, jak jsem již řekl, koncem roku 1929. Měli byste vědět, že ústřední výbor dal nové politice jasnou formu a nastolil tempo hnutí JZD pro různé regiony SSR ve svém známá rezoluce z 5. ledna 1930. Fakta hovoří o tom, že toto usnesení UV se zcela ve všech ohledech ospravedlnilo. Došlo k nějakému zpoždění v postupu hnutí ze strany UV? Myslím, že vzhledem k tomu, že se bavíme o teoretické předvídavosti a rozvoji vhodného politického postoje, nedošlo k žádnému zpoždění. Došlo u významných částí strany a jednotlivých členů UV k zaostávání v jejich praktické politice? Samozřejmě, že ano, jinak bychom nevedli boj za obecnou linii a proti deviacím ani ve straně, ani v samotném ústředním výboru.
3. Je možné, aby vládnoucí strana okamžitě pochopila nové procesy probíhající v životě a okamžitě je promítla do své praktické politiky? Myslím, že je to nemožné. Je to nemožné, protože nejprve existují fakta, pak se promítají do vědomí nejpokročilejších prvků strany a teprve poté přichází okamžik uvědomění si nových procesů v hlavách masy členů strany. Pamatujete si Hegela? Minervina sova vylétá jen v noci? Jinými slovy, vědomí poněkud zaostává za skutečností. Rozdíl v tomto ohledu mezi obratem v naší politice ve druhé polovině roku 1929 a obraty během Brestu a zavedením NEP je v tom, že ve druhé polovině roku 1929 strana rychleji realizovala nové procesy v objektivní realitě než během obratů během Brest a představení NEP. To se vysvětluje tím, že se během této doby strana dokázala zlepšit a její kádry se staly citlivějšími. Z komunik. Ahoj, Stalin 31, května 1930 publikováno poprvé Rostov. Selmas blahopřeji pracovníkům, technickému personálu a celému vedoucímu týmu Selmas k vítězství. Vaše vítězství je skvělé už jen proto, že samotný Selmas by měl podle rozsáhlého programu vyrábět zemědělské stroje v hodnotě 115 milionů rublů ročně, zatímco všech 900 továren na zemědělské stroje, které existovaly v předválečném období, vyrábělo zemědělské stroje v hodnotě pouhých 70 milionů rublů ročně. Přeji vám úspěch při realizaci tohoto programu. Stalin 16. června 1930 Pravda Č. 165, 17, června 1930 Stalingrad. Trastorostroj zdravíme a blahopřejeme k vítězství pracovníkům a vedoucím pracovníkům prvního traktorového gigantu Red Banner SSR. Těch 50 tisíc traktorů, které musíte dát zemi každý rok, je 50 tisíc granátů, které explodují starý buržoazní svět a dláždí cestu novému, socialistickému způsobu života na venkově. Přeji vám úspěšné dokončení vašeho programu. Stalin 17. června 1930 Pravda Č. 166. 18. června 1930 KSVI Sjezd KSSS B. 26. června 13. července 1937 KSVI Sjezd KSSS B. se konal v Moskvě 26. června 13. července 1930. Sjezd projednával politické a organizační zprávy ústředního výboru strany. Zprávy Ústřední kontrolní komise, Ústřední kontrolní komise, delegace Všesvazové komunistické strany, bolševiků, ve výkonném výboru Kominterny a zprávy. O plnění pětiletého průmyslového plánu. O hnutí JZD a vzestupu zemědělství. O úkolech odborů v období rekonstrukce. Sjezd jednomyslně schválil politickou linii a práci ÚV strany, vyzval ÚV, aby v budoucnu zajistil bolševické tempo socialistické výstavby, aby za 4 roky dosáhl realizace pětiletého plánu, aby stabilně provést rozsáhlou socialistickou ofenzívu po celé frontě a likvidaci kulaků jako třídy, na základě úplné kolektivizace. Sjezd konstatoval světově historický význam zlomu ve vývoji zemědělství, v jehož důsledku se rolnické JZD stalo skutečnou a silnou oporou sovětské moci. Sjezd nařídil ústřednímu výboru strany, aby nadále prováděl pevnou mírovou politiku a posiloval obrany schopnost SSR. Sjezd dal pokyny ke všestrannému rozvoji těžkého průmyslu a vytvoření nové výkonné uhelné a hutní základny na východě země. O restrukturalizaci práce všech masových organizací a posílení role odborů v socialistické výstavbě. O zapojení všech dělníků a pracujících mas do socialistického soupeření. Sjezd zcela odhalil pravicový oportunismus jako agenta kulaků uvnitř strany a prohlásil názory pravicové opozice za neslučitelné s příslušností ke KSSSB. Sjezd vyzval stranické organizace, aby zintenzivnili boj proti deviacím v národnostní otázce, proti velmocenskému šovinismu a lokálnímu nacionalismu a aby pevně prosazovali leninskou národní politiku, která zajišťuje široký rozvoj kultur národů SSR, národní ve formě, socialistické v obsahu. KSVI sjezd vešel do dějin strany jako sjezd rozsáhlé ofenzívy socialismu na celé frontě, odstranění kulaků jako třídy a provedení úplné kolektivizace. IV. Stalin na sjezdu vystoupil s politickou zprávou ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků 27. června a se závěrečnou řečí 2. července. O KSVI sjezdu Všesvazové komunistické strany bolševiků viz historie Všesvazové komunistické strany bolševiků. Krátký kurz s 296-298. Usnesení sjezdu vystve Všesvazová komunistická strana, bolševici, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v díl I, 1941, s 394-436, 235.
Politická zpráva UFKSWI, sjezdu KSSSB, 27. června 1930. Rostoucí krize světového kapitalismu a vnější situace s soudruzy. Od XV, sjezdu, 289. roku. Časové období se nezdá být příliš dlouhé. Mezitím během této doby došlo k vážným změnám v životech národů a států. Pokud bychom minulé období ve zkratce charakterizovali, dalo by se nazvat zlomovým. Byl to zlom nejen pro nás, pro SSR, ale i pro kapitalistické země celého světa. Mezi těmito dvěma zlomeninami je ale zásadní rozdíl. Zatímco tento zlom znamenal pro SSR obrat k novému, vážnějšímu hospodářskému oživení, pro kapitalistické země znamenal obrat k hospodářskému úpadku. Zde v SSR roste vzestup socialistické výstavby jak v průmyslu, tak v zemědělství. Oni, kapitalisté, mají rostoucí hospodářskou krizi jak v průmyslu, tak v zemědělství. To je v kostce obrázek současné situace. Vzpomeňte si na stav věcí v kapitalistických zemích 289. Před lety. Růst průmyslové výroby a obchodu téměř ve všech kapitalistických zemích. Růst produkce surovin a potravin téměř ve všech zemědělských zemích. Halo kolem USA jako země nejplnokrevnějšího kapitalismu. Vítězné písně o prosperitě. Klanění k dolaru. Doxologie na počest nové technologie, na počest kapitalistické racionalizace. Oznamujeme éru oživení kapitalismu a nezničitelné síly kapitalistické stabilizace. Všeobecný hluk a buzerace o brzké smrti země Sovětů, o brzkém zhroucení SSR. Tak tomu bylo včera. Jaký je nyní obrázek? Nyní je ekonomická krize téměř ve všech průmyslově kapitalistických zemích. Nyní je zemědělská krize ve všech zemědělských zemích. Místo blahobytu je tu chudoba mas a kolosální nárůst nezaměstnanosti. Namísto rozmachu zemědělství dochází k záhubě milionů rolníků. Iluze o všemohoucnosti kapitalismu obecně a o všemohoucnosti severoamerického kapitalismu zvlášť se hroutí. Vítězné písně na počest dolaru a kapitalistické racionalizace jsou stále slabší. Pesimistické kvílení o chybách kapitalismu je stále silnější. A všeobecný hluk o brzké smrti SSR je nahrazen všeobecným hněvivým syčením o nutnosti potrestat tuto zemi, která si troufá rozvíjet svou ekonomiku, když je všude kolem krize. Toto je nyní obrázek. Dopadlo to přesně tak, jak bolševici říkali před 2 nebo 3 lety. Bolševici říkali, že růst technologií v kapitalistických zemích, růst výrobních sil a kapitalistická racionalizace s omezenou životní úrovní milionů dělníků a rolníků musí nevyhnutelně vést k těžké ekonomické krizi. Buržoazní tisk se smál původnímu proroctví bolševiků. Pravicoví deviacionisté se distancovali od bolševické prognózy a nahradili marxistickou analýzu liberálním tlacháním o organizovaném kapitalismu, co se vlastně stalo? Dopadlo to tak, jak říkali bolševici. Toto jsou fakta. Přejdeme k údajům o hospodářské krizi v kapitalistických zemích. 1. Globální hospodářská krize a při studiu krize nejvíce zarážejí následující skutečnosti. 1. Současná hospodářská krize je krizí nadprodukce. To znamená, že se vyrábí více zboží, než je trh schopen absorbovat. To znamená, že se vyrobilo více textilu, paliva, továrních produktů a potravin, než si hlavní spotřebitelé, tedy masy, jejich příjmy zůstávají nízké, mohou koupit za hotovost. A protože kupní síla mas v kapitalismu zůstává na minimálně nízké úrovni, nechávají kapitalisté přebytky zboží, textilu, obilí a tak dále ve skladech nebo je dokonce ničí, aby udrželi ceny vysoko, výroba se snižuje, dělníci jsou vypláceni a masy jsou nuceny k chudobě, protože se vyrábí příliš mnoho zboží. 2. Současná krize je první světovou hospodářskou krizí od války. Je to globální krize nejen v tom smyslu, že se týká všech nebo téměř všech průmyslových zemí světa a ani Francie, která si systematicky cpe do těla miliardy marek reparačních plateb z Německa, se nemohla vyhnout jisté depresi, která by se podle všech údajů měla změnit v krizi. Je to také globální krize v tom smyslu, že průmyslová krize se časově shodovala se zemědělskou krizí, pokrývající produkci všech druhů surovin a potravin v hlavních zemědělských zemích světa. 3. Současná světová krize se navzdory své univerzální povaze vyvíjí nerovnoměrně a zasahuje určité země v různých časech a s různou závažností. Průmyslová krize začala především v Polsku, Rumunsku a na Balkáně. Ta tam byla nasazena po celý minulý rok. Již na konci roku 1928 byly v Kanadě, USA, Argentině, Brazílii a Austrálii jasné známky vznikající zemědělské krize. Během celého tohoto období americký průmysl rostl. V polovině roku 1929 dosáhla průmyslová výroba v USA téměř rekordních výšek.
Teprve v druhé polovině roku 1929 začal zlom a poté se rozvinula rychlá krize průmyslové výroby, která vrhla USA zpět na úroveň roku 1927. Následuje průmyslová krize v Kanadě a Japonsku. Pak jsou tu bankroty a krize v Číně a koloniálních zemích, kde je krize prohloubena poklesem cen stříbra a kde se krize z nadvýroby spojuje s destrukcí rolnické ekonomiky, dovedenou až do úplného vyčerpání vykořistováním feudálních pánů a neúnosných daní. Pokud jde o západní Evropu, tamní krize se začíná projevovat až začátkem letošního roku a ne všude se stejnou silou a Francie i v tomto období stále vykazuje nárůst průmyslové výroby. Myslím, že není třeba se zvlášť zdržovat digitálními daty dokazujícími existenci krize. O existenci krize se již nevede žádná debata. Omezím se proto na citaci jedné malé, ale charakteristické tabulky, kterou nedávno zveřejnil Německý institut pro výzkum trhu. Tato tabulka zachycuje vývoj těžebního průmyslu a hlavních odvětví velkého zpracovatelského průmyslu v USA, Anglii, Německu, Francii, Polsku a SSR od roku 1927, přičemž úroveň produkce v roce 1928 je brána jako 100. Zde je tabulka. Co říká tato tabulka? Píše se v něm především, že USA, Německo a Polsko prožívají výraznou krizi průmyslové velkovýroby a v prvním čtvrtletí roku 1930 v USA po nárůstu v první polovině roku 1929 úroveň výroba klesla proti roku 1929 o 10,8 klesla na úroveň roku 1927. V Německu se po třech letech stagnace snížila úroveň výroby oproti loňskému roku o 8,4 pod úroveň roku 1927 klesla o 6,7 a v Polsku po loňské krizi úroveň výroby oproti loňsku poklesla o 15,2, čímž klesla pod úroveň roku 1927 o 3,9. Za druhé říká, že Anglie už tři roky značí čas na jednom místě, přibližně na úrovni roku 1927 a zažívá vážnou ekonomickou stagnaci a v prvním čtvrtletí roku 1930 se jí již podařilo snížit úroveň výroby ve srovnání s rokem 1927 v předchozím roce o 0,5, čímž se dostává do počáteční fáze krize. Za třetí říká, že z velkých kapitalistických zemí pouze Francie zaznamenala určitý růst ve velkém průmyslu a pokud byl procentní růst v roce 1928 13,4 a v roce 1929 9,4, pak v prvním čtvrtletí 1930 došlo k nárůstu ve srovnání s 1929 je pouze 3,7, což dává obrázek o klesající růstové křivce rok od roku. Nakonec se v ní píše, že ze všech zemí světa pouze v SSR dochází k rychlému vzestupu velkoprůmyslu, přičemž úroveň výroby v prvním čtvrtletí roku 1930 se více než zdvojnásobila ve srovnání s rokem 1927 a procento nárůstu růstu ze 17,6 v roce 1928 na 23,5 v roce 1929 a na 32 v prvním čtvrtletí roku 1930, což dává obrázek rostoucí křivky růstu z roku na rok. Dá se říci, že pokud tomu tak bylo do konce prvního čtvrtletí letošního roku, je možné, že ve druhém čtvrtletí tohoto roku by se to mohlo změnit k lepšímu. Údaje za druhé čtvrtletí však takový předpoklad silně vyvracejí. Naopak ve druhém čtvrtletí se podle nich situace ještě zhoršila. Tyto údaje naznačují nový pokles akcií na newyorské burze cenných papírů a novou vlnu bankrotů v USA. O novém snížení výroby, snížení dělnických mezd a zvýšení nezaměstnanosti v USA, Německu, Anglii, Itálii, Japonsku, Jižní Americe, Polsku, ČSR a tak dále. O vstupu řady francouzských průmyslových odvětví do období stagnace, která je v současné mezinárodní ekonomické situaci známkou počínající krize. Nyní je více než 6 milionů nezaměstnaných v USA, v Německu asi 5 milionů, v Anglii více než 2 miliony, v Itálii, Jižní Americe, Japonsku po milionu, v Polsku, Československu, Rakousku po 500 tisících. O dalším prohlubování zemědělské krize, která ničí miliony farmářů a pracujících rolníků, ani nemluvím. Krize nadprodukce v zemědělství dospěla tak daleko, že pro udržení vysokých cen a zisků buržoazie v Brazílii byly do moře vyhozeny 2 miliony pytlů kávy, v Americe začaly místo uhlí pálit kukuřici, v Německu miliony liber žita byly přeměněny na krmivo pro prasata a část bavlny a pšenice, jsou přijímána všechna opatření ke snížení oseté plochy o 10-15%. Toto je obecný obraz rozvíjející se globální ekonomické krize. B. Nyní, když světová ekonomická krize rozvíjí svůj destruktivní účinek, potápí ke dnu celé vrstvy středních a malých kapitalistů, ničí celé skupiny dělnické aristokracie a farmářů a odsuzuje miliony dělníků k hladu, každý se ptá.
kde je příčina krize, co je jejím základem, jak s ní bojovat, jak ji zničit. Vymýšlí se celá řada teorií krize. Navrhují se celé projekty na zmírnění, prevenci a odstranění krize. Buržoazní opozice přikivuje buržoazním vládám, které, jak se ukazuje, neučinili všechna opatření, aby zabránili krizi. Demokrati obvinují republikány, demokraty a všechny dohromady, skupinu Hoover se svým federálním rezervním systémem 38. Federální rezervní systém je bankovní organizace ve Spojených státech, vytvořená v roce 1913. 12 federálních rezervních bank, zřízených v nejdůležitějších centrech země, sdružuje a kontroluje veškeré aktivity amerických bank a je nástrojem monopolního kapitálu. V čele federálního rezervního systému stojí Federální rezervní rada, v roce 1933 přejmenovaná na Federální rezervní rada, jmenovaná prezidentem Spojených států a zcela v rukou finančních magnátů. Buržoazní ekonomové, obhájci amerického kapitalismu, americké finanční a vládní kruhy považovali federální rezervní systém za prostředek, jak zajistit ekonomiku země před krizemi. Pokusy prezidenta Hoovera bojovat s krizí, která vypukla v roce 1929 s pomocí federálního rezervního systému, byly naprostým selháním. 242, která nedokázala krizi utlumit. Existují dokonce moudří muži, kteří vidí příčinu globální ekonomické krize v machinacích bolševiků. Mám na mysli slavného průmyslníka Rechberga, který se ve skutečnosti průmyslníkovi jen málo podobá a s největší pravděpodobností připomíná průmyslníka mezi spisovateli a spisovatele mezi průmyslníky. Sníh. Je jasné, že všechny tyto teorie a projekty nemají s vědou nic společného. Je třeba přiznat, že se ukázalo, že buržoazní ekonomové tváří v tvář krizi zcela zkrachovali. Navíc se ukázalo, že byli zbaveni i toho minimálního smyslu života, což jejich předchůdcům nebylo vždy možné upřít. Tito pánové zapomínají, že krize nelze v kapitalistickém ekonomickém systému považovat za náhodný jev. Tito pánové zapomínají, že ekonomické krize jsou nevyhnutelným důsledkem kapitalismu. Tito pánové zapomínají, že krize se zrodily spolu se zrodem vlády kapitalismu. Již více než 100 let dochází k periodickým ekonomickým krizím, které se opakují každých 12, 10, 8 let nebo méně. Během tohoto období se buržoazní vlády všech úrovní a barev, buržoazní postavy všech stupňů a schopností, všichni bez výjimky pokoušeli zkusit zabránit a zničit krize. Ale všichni selhali. Byli poraženi, protože je nemožné předcházet nebo eliminovat ekonomické krize a přitom zůstat v rámci kapitalismu. Je překvapující, že současní buržoazní vůdci také utrpí porážku? Je překvapující, že opatření buržoazních vlád ve skutečnosti nevedou ke zmírnění krize, nikoli k ulehčení situace milionům pracujících lidí, ale k novým výbuchům bankrotu, k nové vlně nezaměstnanosti, k pohlcení méně mocných kapitalistů? Sdružení silnějších kapitalistických sdružení? Základ hospodářských krizí z nadprodukce, jejich příčina spočívá v samotném systému kapitalistické ekonomiky. Základ krize spočívá v rozporu mezi společenskou povahou výroby a kapitalistickou formou přivlastňování si výsledků výroby. Výrazem tohoto základního rozporu kapitalismu je rozpor mezi kolosálním růstem výrobních schopností kapitalismu určeným k získání maxima kapitalistického zisku a relativním snížením efektivní poptávky ze strany milionů pracujících lidí, jejich standard života se kapitalisté vždy snaží udržet v mezích extrémního minima. Aby vyhráli soutěž a vymáčkli více zisků, jsou kapitalisté nuceni vyvíjet technologie, racionalizovat, zintenzivňovat vykořisťování pracovníků a zvyšovat výrobní schopnosti svých podniků na krajní meze. Aby za sebou nezaostávali, jsou všichni kapitalisté tak či onak nuceni vydat se touto cestou zběsilého rozvoje výrobních schopností. Ale vnitřní a vnější trhy, kupní síla milionů dělníků a rolníků, kteří jsou nakonec hlavními kupci, zůstávají na nízké úrovni. Proto ty krize z nadprodukce. Odtud jsou známé, víceméně periodicky se opakující výsledky, díky nimž zboží zůstává neprodáno, výroba se snižuje, nezaměstnanost roste, mzdy klesají a tak se rozpor mezi úrovní výroby a úrovní efektivní poptávky ještě více vyostřuje. Krize nadprodukce je projevem tohoto rozporu v násilných a destruktivních formách. Kdyby kapitalismus dokázal přizpůsobit výrobu ne k dosahování maximálních zisků, ale k systematickému zlepšování materiální situace mas, kdyby dokázal nasměrovat zisky ne k uspokojení rozmarů parazitických tříd, ne ke zlepšení způsobů vykořisťování, ne k vývozu kapitálu, ale k systematicky zvyšovat materiální situaci dělníků a rolníků, pak by nedocházelo ke krizím. Ale pak by kapitalismus nebyl kapitalismem. Aby se zničily krize, musí být zničen kapitalismus.
To je základ ekonomických krizí z nadprodukce obecně. Při charakteristice současné krize se však nelze omezovat jen na toto. Současnou krizi nelze chápat jako pouhé opakování starých krizí. Vyskytuje se a rozvíjí se v některých nových podmínkách, které je třeba identifikovat, abychom získali úplný obrázek o krizi. Je komplikována a prohlubována řadou zvláštních okolností, bez jejichž pochopení si nelze vytvořit jasnou představu o současné ekonomické krizi. Jaké jsou tyto zvláštní okolnosti? Tyto zvláštní okolnosti se scvrkají na následující charakteristické skutečnosti. 1. Krize zasáhla nejvíce hlavní zemi kapitalismu, její citadelu USA, která ve svých rukou soustřeďuje minimálně polovinu veškeré výroby a spotřeby všech zemí světa. Je jasné, že tato okolnost nemůže vést ke kolosálnímu rozšíření sféry vlivu krize, prohloubení krize a nahromadění neuvěřitelných potíží světového kapitalismu. 2. Během rozvíjející se hospodářské krize se průmyslová krize hlavních kapitalistických zemí nejen shodovala, ale prolínala se zemědělskou krizí v zemědělských zemích, což prohlubovalo potíže a předurčilo nevyhnutelnost všeobecného poklesu ekonomické aktivity. Netřeba dodávat, že průmyslová krize zesílí zemědělskou krizi a zemědělská krize prodlouží průmyslovou krizi, což nemůže vést k prohloubení hospodářské krize jako celku. 3. Současný kapitalismus, na rozdíl od starého kapitalismu, je monopolním kapitalismem a to předurčuje nevyhnutelnost boje kapitalistických spolků o udržení vysokých monopolních cen zboží navzdory nadprodukci. Je jasné, že tato okolnost, která činí krizi zvlášť bolestivou a ničivou pro masy, které jsou hlavními spotřebiteli zboží, nemůže vést k prodloužení krize a nemůže než zpomalit její rozpouštění. 4. Současná hospodářská krize se rozvíjí na základě všeobecné krize kapitalismu, která vznikla v období imperialistické války, podkopává základy kapitalismu a usnadňuje nástup hospodářské krize. Co to znamená? To v prvé řadě znamená, že imperialistická válka a její důsledky umocnily rozklad kapitalismu a podkopaly jeho rovnováhu, že nyní žijeme v době válek a revolucí, že kapitalismus již nepředstavuje jediný a všezahrnující systém světového hospodářství, že spolu s kapitalistickým ekonomickým systémem existuje socialistický systém, který roste, který prosperuje, který se staví proti kapitalistickému systému a který už samotnou svou existencí ukazuje prohnilost kapitalismu a otřásá jeho základ. To dále znamená, že imperialistická válka a vítězství revoluce se otřásly základy imperialismu v koloniálních a závislých zemích, že autorita imperialismu v těchto zemích již byla podkopána, že již není schopen vládnout v těchto zemích jako dosud. To dále znamená, že během války a po ní se koloniální a závislé země objevily a vypěstovaly si svůj vlastní mladý kapitalismus, který úspěšně konkuruje na trzích starým kapitalistickým zemím, což vyhrocuje a komplikuje boj o trhy. To nakonec znamená, že válka zanechala ve většině kapitalistických zemí těžké dědictví v podobě chronického nevyužívání podniků a přítomnosti milionů nezaměstnaných armád, které se ze zálohy přeměnily ve stálé armády nezaměstnaných, což způsobilo mnoho problémů kapitalismu ještě před současnou ekonomickou krizí a která by měla věci v době krize ještě více zkomplikovat. To jsou okolnosti, které zhoršují a prohlubují světovou hospodářskou krizi. Je třeba přiznat, že současná hospodářská krize je nejvážnější a nejhlubší krizí ze všech dosud existujících světových hospodářských krizí. 2. Vyhrocení rozporů kapitalismu. Nejdůležitějším výsledkem globální ekonomické krize je odhalení a prohloubení rozporů, které jsou vlastní světovému kapitalismu. A rozpory mezi nejdůležitějšími imperialistickými zeměmi se odhalují a zesilují, boj o trhy, boj o suroviny, boj o export kapitálu. Nyní není žádný z kapitalistických států spokojen se starým rozložením sfér vlivu a kolonií. Vidí, že se poměr sil změnil a je třeba podle toho přerozdělit odbytové trhy, zdroje surovin, sféry vlivu a tak dále. Hlavním z těchto rozporů je rozpor mezi USA a Anglií. Jak v oblasti exportu hotových výrobků, tak v oblasti exportu kapitálu se bojuje především mezi USA a Anglií. Stojí za to vzít si jakékoliv ekonomické noviny, jakýkoliv dokument o vývozu zboží a kapitálu, abyste se o tom přesvědčili. Hlavní arénou boje je Jižní Amerika, Čína, kolonie a panství starých imperialistických států. Převaha sil v tomto boji a definitivní převaha je na straně USA. Po hlavním rozporu jsou rozpory, které nejsou zásadní, ale dosti významné. Mezi Amerikou a Japonskem, mezi Německem a Francií, mezi Francií a Itálií, mezi Anglií a Francií a tak dále. Nemůže být pochyb o tom, že v souvislosti s rozvíjející se krizí bude každým měsícem, každým dnem sílit boj o trhy, o suroviny, o export kapitálu. Prostředky boje.
celní politika, levné zboží, levné úvěry, přeskupování sil a nová vojensko-politická spojenectví, růst zbrojení a přípravy na nové imperialistické války a nakonec válka. Mluvil jsem o krizi, která zachvátila všechna odvětví výroby. Existuje však jedno odvětví, které krize nezastihla. Tímto průmyslem je vojenský průmysl. Navzdory krizi neustále roste. Buržoazní státy zběsile zbrojí a přezbrojují. Proč? Samozřejmě ne na rozhovor, ale na válku. A imperialisté potřebují válku, protože je to jediný prostředek přerozdělení světa, přerozdělení odbytových trhů, zdrojů surovin, oblastí investování kapitálu. Je zcela jasné, že v této situaci prožívá TZV, pacifismus své poslední dny, společnost národů hníje zaživa, odzbrojovací projekty padají do propasti a konference o redukci námořního zbrojení se mění v konference o obnova a rozšíření námořnictva. To znamená, že nebezpečí války poroste zrychleným tempem. Ať si sociální demokraté brblají o pacifismu, o míru, o mírovém rozvoji kapitalismu a tak dále. Zkušenosti sociální demokracie u moci v Německu a Anglii ukazují, že pacifismus je pro ně jen maskou, nutnou k zakrytí přípravy nových válek. B. Rozpory mezi vítěznými a poraženými zeměmi se odhalují a budou se prohlubovat. Mezi těmi posledními mám na mysli hlavně Německo. Není pochyb o tom, že v souvislosti s krizí a prohlubováním problémů na trhu bude sílit tlak na Německo, které je nejen dlužníkem, ale i významným exportérem. Původní vztahy, které se rozvinuly mezi vítěznými zeměmi a Německem, by se daly znázornit v podobě pyramidy, na jejímž vrcholu vznešeně sedí Amerika, Francie, Anglie a tak dále, s Youngovým plánem 39. Mladý plán je plán pro přijímání reparačních plateb z Německa, pojmenované po svém autorovi, americkém bankéři Youngovi. Přijata 7. června 1929 výborem odborníků z Francie, Velké Británie, Itálie, Japonska, Belgie, USA a Německa a nakonec schválena na Haagské konferenci 20. ledna 1930. Celková výše reparačních plateb Německu podle tohoto plánu je stanovena na 113,9 miliardy marek v cizí měně, splatných po dobu 59 let. Veškeré platby za reparace byly svěřeny Bank of International Settlements, v níž Spojené státy zaujímaly dominantní postavení. Vytvoření banky bylo jedním z ústředních bodů Youngova plánu a představovalo prostředek kontroly amerického monopolního kapitálu nad obchodem a peněžním oběhem evropských států. Podle Youngova plánu byl německý průmysl osvobozen od účasti na placení reparací, celé břemeno plateb padlo na dělníky. Mladý plán vytvořil podmínky pro rychlejší obnovu vojensko-průmyslového potenciálu Německa, o kterou američtí imperialisté usilovali za účelem rozpoutání agrese proti SSR 250. V rukou s nápisem Zaplaťte. A pod ním je Německo vyčerpané a nucené vyčerpat všechny své síly, aby splnilo příkaz k vyplacení miliardových odškodnění. Chcete vědět, co to je? To je duch Locarna 40, to odkazuje na smlouvy a dohody uzavřené imperialistickými státy na konferenci v Locarnu, Švýcarsko, která se konala 5-16 října 1925. Locarnské dohody, zaměřené na upevnění poválečného uspořádání v Evropě nastoleného Versailleskou smlouvou, vedly k ještě většímu prohloubení rozporů mezi hlavními imperialistickými zeměmi a k přípravě nových válek. O konferenci v Locarnu viz. Stalinova i v díla T. 7. 271, 277, 250. Myslet si, že taková situace může být pro světový kapitalismus marná, znamená v životě ničemu nerozumět. Myslet si, že německá buržoazie bude v příštích 10 letech schopna zaplatit 20 miliard marek a německý proletariát, žijící pod dvojím jhem vlastní a cizí buržoazie, umožní německé buržoazie těchto 20 zmáčknout miliarda ze svých žil bez vážných bojů a otřesů, znamená zbláznit se. Ať němečtí a francouzští politici předstírají, že v tento zázrak věří. My bolševici nevěříme na zázraky. C. Rozpory mezi imperialistickými státy a koloniálními a závislými zeměmi se odhalují a prohlubují. Rostoucí hospodářská krize nemůže nezvýšit tlak imperialistů na kolonie a závislé země, které představují hlavní odbytiště a suroviny. A skutečně tlak zesílí do posledního stupně. Je fakt, že evropská buržoazie je nyní ve válečném stavu se jejich koloniemi v Indii, Indočíně, Indonésii a Severní Africe. Faktem je, že nezávislá Čína je již rozdělena na sféry vlivu a obecné kliky kontrarevolučních členů Kuomintangu, které mezi sebou bojují a ničí čínský lid, plní vůli svých pánů z imperialistického tábora. Falešná verze, že zaměstnanci ruských ambasád v Číně jsou zodpovědní za porušování míru a míru v Číně, musí být považována za naprosté selhání. Ani v jižní, ani ve střední Číně již dlouho nejsou žádné ruské ambasády.
ale jsou tu ambasády anglické, japonské, německé, americké a všelijaké další. Ani v jižní, ani ve střední Číně již dlouho nejsou žádné ruské ambasády, ale existují němečtí, angličtí a japonští vojenští poradci válčících čínských generálů. Ruské ambasády tam už dlouho nejsou, ale jsou tu britské, americké, německé, československé a všechny možné další zbraně, pušky, letadla, tanky, jedovaté plyny a co. Místo míru a míru máme nyní v jižní a střední Číně nejbezuzdnější a nejničivější všeobecnou válku, financovanou a vedenou civilizovanými státy Evropy a Ameriky. Ukazuje se, že jde o poměrně pikantní obrázek civilizační práce kapitalistických států. Není jasné, co s tím mají společného ruští bolševici? Bylo by směšné si myslet, že tyto pohoršení imperialistů budou marné. Čínští dělníci a rolníci na ně již reagovali vytvořením Sovětů a Rudé armády. Říkají, že tam už vznikla sovětská vláda. Myslím, že pokud je to pravda, tak se není čemu divit. Nemůže být pochyb, že pouze Sověti mohou zachránit Čínu před konečným kolapsem a zbídačením. Pokud jde o Indii, Indočínu, Indonésii, Afriku a tak dále. Růst revolučního hnutí v těchto zemích, který má někdy podobu národní války za osvobození, je mimo jakoukoliv pochybnost. Pánové z buržoazie očekávají, že tyto země zaplaví krví a budou se spoléhat na policejní bajonety, volající na pomoc lidi jako Gandhi. O tom, že policejní bajonety jsou chabou podporou, nemůže být pochyb. I carismus se svého času snažil spoléhat na policejní bajonety, ale každý ví, jaká podpora z toho vzešla. Co se týče asistentů jako Gandhi, carismus jich měl celé stádo v osobách liberálních kompromisníků všeho druhu, z čehož však nešly jen rozpaky. D. Rozpory mezi buržoazií a proletariátem v kapitalistických zemích se ukázaly a zesílily. Krize již zvýšila tlak kapitalistů na dělnickou třídu. Krize již způsobila novou vlnu kapitalistické racionalizace, nové zhoršení postavení dělnické třídy, nárůst nezaměstnanosti, expanzi permanentní armády nezaměstnaných a pokles mezd. Není divu, že tyto okolnosti mění situaci, vyhrocují třídní boj a tlačí dělníky do nových třídních bitev. V tomto ohledu se ničí a padají sociálně demokratické iluze mezi pracujícími masami. Po zkušenostech, kdy sociální demokraté byli u moci, rušili stávky, organizovali výluky a stříleli dělníky, zní falešné sliby o průmyslové demokracii, průmyslovém míru, mírových metodách boje v uších dělníků jako zlý výsměch. Kolik je nyní dělníků, kteří jsou schopni uvěřit falešným kázáním sociálfašistů? Pozoruhodné dělnické demonstrace 1. srpna 1929 proti válečnému nebezpečí a 6. března 1930 proti nezaměstnanosti 41 demonstrace a stávky na protest proti válečným štváčům 1. srpna 1929 15. výročí zahájení světová imperialistická válka a protestní demonstrace 6. března 1930 se v mnoha městech a průmyslových centrech Francie, Německa, Anglie, USA, Polska a dalších zemí konaly proti rychle rostoucí nezaměstnanosti v důsledku celosvětové hospodářské krize roku 1929. Evropa a Amerika. Protestní hnutí bylo zcela pod vedením komunistických stran a komunistické internacionály. 253. Ukazují, že nejlepší lidé z dělnické třídy se již k sociálfašistům otočili zády. Hospodářská krize zasadí novou ránu sociálně demokratickým iluzím mezi pracujícími. Nyní je jen málo pracovníků, kteří po bankrotech a devastaci způsobené krizí budou souhlasit s tím, že budou věřit v možnost obohatit každého pracujícího účastí v demokratizovaných akciových společnostech. Netřeba dodávat, že krize zasadí všem takovým a podobným iluzím zdrcující ránu. Ale odchod pracujících mas ze sociální demokracie znamená jejich obrat ke komunismu. To se ve skutečnosti děje. Růst odborového hnutí sousedícího s komunistickou stranou. Volební úspěchy komunistických stran. Vlna stávek za vedoucí účasti komunistů. Eskalace ekonomických stávek v politické protesty organizované komunisty. Masové demonstrace dělníků sympatizujících s komunismem, které se setkávají s nejživějším ohlasem v dělnické třídě, to vše nasvědčuje tomu, že pracující masy vidí v komunistické straně jedinou stranu schopnou bojovat proti kapitalismu, jedinou stranu hodnou důvěry dělníků, jediná strana, která může a stojí za to následovat v boji za osvobození od kapitalismu. To je obrat mas směrem ke komunismu. To je klíč k přeměně našich bratrských komunistických stran na velké masové strany dělnické třídy. Je jen nutné, aby komunisté dokázali situaci posoudit a náležitě ji využít.
zahájením nesměřitelného boje proti sociální demokracii, která v dělnické třídě představuje agenturu kapitálu, a rozdrcením všech odchylek od leninismu, které jsou melou na mlýn sociální demokracii, komunistické strany ukázaly, že jsou na správná cesta. Je nutné, aby se na této cestě konečně prosadili. Neboť jen za této podmínky mohou počítat s tím, že získají většinu dělnické třídy a úspěšně připraví proletariát na nadcházející třídní bitvy. Neboť jen za této podmínky můžeme počítat s dalším růstem vlivu a autority komunistické internacionály. To je stav hlavních rozporů světového kapitalismu, které se extrémně zhoršily v souvislosti s globální ekonomickou krizí. Co všechna tato fakta říkají? Že stabilizace kapitalismu končí. Že vzestup revolučního hnutí mas poroste s obnovenou silou. Že světová hospodářská krize se v řadě zemí rozvine v krizi politickou. To za prvé znamená, že buržoazie bude hledat východisko ze situace další fašizací na poli domácí politiky za použití všech reakčních sil, včetně sociální demokracie. To za druhé znamená, že buržoazie bude hledat východisko v nové imperialistické válce na poli zahraniční politiky. To konečně znamená, že proletariát, bojující proti kapitalistickému vykořisťování a nebezpečí války, bude hledat východisko v revoluci. 3. Vztahy mezi SSR a kapitalistickými státy a výše jsem mluvil o rozporech světového kapitalismu. Ale kromě těchto rozporů je tu ještě jeden rozpor. Mluvím o rozporu mezi kapitalistickým světem a SSR. Pravda, tento rozpor nelze považovat za rozpor vnitrokapitalistického řádu. Je to rozpor mezi kapitalismem jako celkem a zemí budovaného socialismu. Tomu ale nebrání korumpovat a otřásat samotnými základy kapitalismu. Navíc odhaluje až ke kořenům všechny rozpory kapitalismu a spojuje je do jednoho uzlu, mění je v otázku života a smrti samotného kapitalistického řádu. Proto pokaždé, když začnou eskalovat kapitalistické rozpory, obrací buržoazie svůj pohled k SSR. Je možné vyřešit ten či onen rozpor kapitalismu nebo všechny rozpory dohromady na úkor SSR, této země Sovětů? Citadela revoluce, revolucionizující dělníky samotnou svou existencí třída a kolonie, která nám brání organizovat novou válku, která nám brání přerozdělit svět novým způsobem, což nám brání řídit náš obrovský vnitřní trh, který je pro kapitalisty tak nezbytný, zvláště nyní, v souvislosti s ekonomickou krizí. Odtud tendence k dobrodružným útokům na SSR a k intervencím, které by měly trend v souvislosti s rozvíjející se ekonomickou krizí zesílit. Nejvýraznějším představitelem tohoto trendu je v současnosti současná buržoazní Francie, rodiště lásky plné Pan Evropa 42, Pan Evropa, projekt vytvoření bloku evropských států namířených proti Sovětskému unii, byl předložen francouzským ministrem zahraničí Briandem v květnu 1930. Podle tohoto plánu měla Evropa sjednocená ve federální unii představovat jednotnou protisovětskou frontu a výkonný orgán federální unie, Evropský výbor, měl být ústředím pro přípravu útoku na SSR. Briandův plán měl navíc za cíl nastolit francouzskou hegemonii na evropském kontinentu a narazil proto na odpor Anglie, Itálie a Spojených států. Panevropský projekt nebyl realizován kvůli rozporům mezi imperialistickými mocnostmi. 255. Kolébka Kelloggova paktu 43, jedná se o pakt o zřeknutí se války, podepsaný v Paříži 27 srpna 1928 USA, Francií, Německem, Velkou Británií, Polskem, Itálií, Japonskem, Československo, Belgie a Britské panství. SSR nebyl přizván k účasti na jednání o uzavření Kelloggova paktu s cílem vyřadit SSR ze seznamu zemí, na které se vztahuje zřeknutí se války paktem jako nástroj národní politiky. Iniciátoři smlouvy, Francie, USA, Anglie, schovaní za demagogické fráze o univerzálním míru, doufali, že ji promění ve zbraní izolace a boje proti SSR. Vláda SSR ve svém prohlášení z 5. srpna 1928 odhalila skutečné cíle paktu. Pod tlakem veřejného mínění byly vlády USA, Anglie a Francie nuceny oznámit pozvání SSR k podpisu paktu. Sovětská vláda ke Kelloggovskému paktu přistoupila, jako jedna z prvních jej ratifikovala a vyzvala sousední státy k uzavření dohody o okamžitém plnění závazků z paktu. 9. února 1929 takovou dohodu v Moskvě podepsal SSR, Polsko, Rumunsko, Estonsko a Lotyšsko, později se k ní připojilo Turecko a Litva. 256. Nejagresivnější a nejmilitarističtější zemí ze všech agresivních a militaristických zemí světa. Ale intervence je dvousečná zbraň. Buržoazie to přesně ví. Bylo by dobré, myslí si, kdyby intervence proběhla hladce a skončila porážkou SSR. No a co když to skončí porážkou kapitalistů? Už tu byl jeden zásah, který skončil neúspěchem.
Jestliže první zásah, když bolševici byli slabí, skončil neúspěchem, jaká je záruka, že neskončí neúspěchem i druhý? Všichni vidí, že nyní jsou bolševici mnohem silnější jak ekonomicky, politicky, tak i z hlediska přípravy obranných schopností země. Ale co dělníci kapitalistických zemí, kteří nedovolí zasáhnout SSR, kteří budou proti intervenci bojovat a kteří, pokud se něco stane, mohou udeřit do týlu kapitalistů? Není lepší jít po linii posilování obchodních vazeb se SSR, proti čemuž bolševici nejsou? Odtud tendence k pokračování mírových vztahů se SSR. Máme tedy dvě sady faktorů a dvě různé tendence působící v opačných směrech. 1. Politika podrývání ekonomických vazeb SSR s kapitalistickými zeměmi, provokativní útoky na SSR, otevřená i skrytá práce na přípravě intervence proti SSR. To jsou faktory, které ohrožují mezinárodní postavení SSR. Působení těchto faktorů vysvětluje takové skutečnosti, jako je rozbití anglického konzervativního kabinetu se SSR, obsazení dcer čínskými militaristy, finanční blokáda SSR, kampaň duchovních vedených papežem proti SSR, organizování sabotáží našich specialistů agenty cizích států, organizování výbuchů a žhářství, jako ty, které prováděli někteří zaměstnanci Lena Goldfields 44. Lena Goldfields je anglická akciová společnost, že v letech 1925-1930 měla v SSR koncesi na těžbu a rozvoj ložisek zlata, mědi, železa a tak dále, na Sibiři, nových těžebních podniků a rekonstrukci továren a dolů převedených a pronajatých. Vzhledem k tomu, že akciová společnost neplnila své závazky a vedla ke zničení továren, dolů a dalších podniků přijatých jako koncesi, sovětská vláda koncesi zlikvidovala a zaměstnanci společnosti, kteří prováděli špionážní a sabotážní práce v SSR, byli postaveni před soud. 257. Pokusy o život představitelů SSR, Polsko, hnidopišství našeho exportu, USA, Polsko, ad 2. Sympatie a podpora SSR ze strany dělníků kapitalistických zemí, růst ekonomické a politické moci SSR, růst obrany schopnosti SSR, mírová politika vždy prováděná sovětskou vládou. To jsou faktory, které posilují mezinárodní postavení SSR. Působení těchto faktorů vysvětluje takové skutečnosti, jako je úspěšné odstranění konfliktu na čínské východní železnici, obnovení vztahů s Velkou Británií, růst ekonomických vazeb s kapitalistickými zeměmi a tak dále. Boj mezi těmito faktory určuje vnější postavení SSR. B. Říká se, že kamenem úrazu při zlepšování ekonomických vazeb SSR s buržoazními státy je otázka dluhů. Myslím, že to není argument pro placení dluhů, ale záminka v rukou agresivních živlů pro intervencionistickou propagandu. Naše politika v této oblasti je jasná a dobře podložená. Za předpokladu, že nám budou poskytnuty půjčky, souhlasíme s tím, že zaplatíme malý podíl předválečných dluhů a považujeme je za dodatečné úroky z půjček. Bez této podmínky nemůžeme a neměli bychom platit. Žádají nás, abychom udělali víc? Na jakém základě? Není známo, že tyto dluhy vznikly carské vládě, která byla svržena revolucí a za jejíž závazky nemůže sovětská vláda převzít odpovědnost? Mluví o mezinárodním právu, o mezinárodních závazcích. Ale na základě jakého mezinárodního práva odřízli pánové spojenci Besarábii od SSR a dali ji do otroctví rumunským bojarům? Na základě jakých mezinárodních závazků kapitalisté a vlády Francie, Anglie, Ameriky, Japonska napadli SSR, zasáhli do něj, celé 3 roky ho drancovali a zruinovali jeho obyvatelstvo? Pokud se tomu říká mezinárodní právo a mezinárodní závazek, co se pak nazývá loupež? Smích. Potlesk. Není jasné, že povolením těchto predátorských činů se pánové spojenci zbavili práva dovolávat se mezinárodního práva, mezinárodních závazků? Dále říkají, že propaganda ruských bolševiků brání navázání normálních vztahů. Aby zabránili škodlivým účinkům propagandy, pánové z buržoazie se neustále ohrazují kordony, drátěnými ploty a milostivě vzdávají čest hlídat bariéry do Polska, Rumunska, Finska a tak dále. Německu závidí, protože jí údajně nechtějí svěřit ochranu kordonů a drátěných zábran. Je třeba dokázat, že tlachání o propagandě není argumentem proti nastolení normálních vztahů, ale záminkou pro intervencionistickou propagandu? Jak se mohou lidé, kteří nechtějí být vtipní, ohradit před myšlenkami bolševismu, když v zemi samotné je pro tyto myšlenky příznivá půda? Carismus se svého času také ohradil před bolševismem, ale neohradil se, jak známo. Neizoloval se, protože bolševismus roste všude, nezvenčí, ale zevnitř. Zdá se, že neexistují země více oplocené před ruskými bolševiky než Čína, Indie a Indočína, a co?
Bolševismus tam roste a bude dále růst, navzdory všemožným kordonům, protože jsou tam zjevně podmínky, které jsou bolševismu příznivé. Co s tím má společného propaganda ruských bolševiků? Kdyby se pánové kapitalisté mohli nějak ohradit před ekonomickou krizí, chudobou mas, nezaměstnaností, nízkými mzdami, vykořistováním dělníků, pak by to byla jiná věc, pak by se měli bolševické hnutí. Faktem ale je, že každý darebák se snaží ospravedlnit svou slabost nebo svou neschopnost odkazem na propagandu ruských bolševiků. Dále říkají, že kamenem úrazu je náš sovětský systém, kolektivizace, boj proti kulakům, protináboženská propaganda, boj proti sabotérům a kontrarevolucionářům z řad mužů vědy, vyhnání Besedovských, Solomonovských, Dmitrijevsky a tak dále, lokajové kapitálu. Ale tohle začíná být opravdu vtipné. Ukázalo se, že nemají rádi sovětský systém. Ale také se nám nelíbí kapitalistický systém. Smích. Potlesk. Nelíbí se mi, že desítky milionů nezaměstnaných jsou nuceny hladovět a žebrat, zatímco malá hrstka kapitalistů vlastní miliardy dolarů bohatství. Ale když už jsme se dohodli, že se nebudeme vměšovat do vnitřních záležitostí jiných zemí, není jasné, že nás to neodrazuje od návratu k této otázce? Kolektivizace, boj proti kulakům, hubení škůdců, protináboženská propaganda a tak dále představují nescizitelné právo dělníků a rolníků z SSR zakotvené v naší ústavě. Musíme a budeme provádět ústavu SSR se vší důsledností. Je tedy jasné, že kdo nechce brát naši ústavu v potaz, může jít dál na všechny čtyři strany. Co se týče Besedovských, Solomonovských, Dmitrijevských a tak dále. Takové lidi budeme nadále vyhazovat jako vadné zboží, nepotřebné a škodlivé revoluci. Ať ti, kteří mají zvláštní sympatie ke špíně, zvednou je ke svému štítu. Smích. Mlýnské kameny naší revoluce fungují dobře. Vezmou vše, co je dobré, a dají to Sovětům a vyhazují odpadky. Říká se, že ve Francii mezi pařížskou buržoazí je po tomto vadném výrobku velká poptávka. No, ať si to dováží pro své zdraví. Pravda, poněkud to zatíží dovozní položky francouzské obchodní bilance, proti kterým buržoazie vždy protestuje. Ale to je jejich věc. Nezasahujme do vnitřních záležitostí Francie. Smích. Potlesk. To je případ překážek, které brání navázání normálních vztahů mezi SSR a ostatními zeměmi. Ukazuje se, že tyto překážky jsou imaginárními překážkami kladenými za účelem získání záminky pro protisovětskou propagandu. Naší politikou je mírová politika a posilování obchodních vazeb se všemi zeměmi. Výsledkem této politiky je zlepšení vztahů s řadou zemí a uzavření řady dohod o obchodu, technické pomoci a tak dále. Jejím výsledkem je přistoupení SSR ke Kellogově paktu, podepsání známého protokolu v rámci Kellogova paktu s Polskem, Rumunskem, Litvou a tak dále. Podepsáním protokolu o prodloužení smlouvy o přátelství a neutralitě s Tureckem. Konečně výsledkem této politiky je skutečnost, že se nám podařilo ubránit mír a zabránit nepřátelům, aby se zapojili do konfliktu, a to i přes řadu provokativních činů a dobrodružných útoků válečných štváčů. Budeme i nadále pokračovat v této mírové politice se vší silou a všemi prostředky. Nechceme ani centimetr země někoho jiného, ale svou zemi, ani centimetr naší země, nikomu nevydáme. Potlesk. To je naše zahraniční politika. Úkolem je pokračovat v této politice se vší vytrvalostí charakteristickou pro bolševiky. I rostoucí vzestup socialistické výstavby a vnitřní situace SSR. Přejdeme k vnitřní situaci SSR. Na rozdíl od kapitalistických zemí, kde nyní vládne ekonomická krize a rostoucí nezaměstnanost, je u nás vnitřní situace obrazem rostoucího růstu národního hospodářství a postupného snižování nezaměstnanosti. Velký průmysl rostl a zrychlil tempo svého rozvoje. Těžký průmysl posílil. Socialistický průmysl udělal velký pokrok. V zemědělství vyrostla nová síla, státní farmy a JZD. Jestliže jsme před 2 lety měli krizi v produkci obilí a při nákupu obilí jsme spoléhali především na jednotlivé farmy, nyní se těžiště přesunulo na kolektivní a státní farmy a obilnou krizi lze považovat z velké části za vyřešenou. Většina rolnictva se nakonec obrátila k JZD. Odpor kulaků byl odražen. Vnitřní pozice SSR se ještě více posílila. To je obecný obraz současné vnitřní situace SSR. Podívejme se na konkrétní data. 1. Růst národního hospodářství jako celku a jestliže jsme v letech 1926-27, tedy XV, sjezdem strany, měli v zemědělství, včetně lesnictví, rybolovu a tak dále, hrubou produkci v předválečných rublech ve výši 12370 milionů rublů, t.j. 106,6 předválečné úrovně pak další rok, t.j.
1927-28 jsme měli 107-2928-29-109-1 a v nynějším roce 1929 v roce 1930 soudě podle postupu rozvoje zemědělství budeme mít minimálně 113-114 předválečné úrovně. Dochází k trvalému, i když relativně pomalému růstu zemědělské produkce jako celku. Jestliže jsme v letech 1926-27, tedy do XV sjezdu strany, měli ve všech průmyslových odvětvích, malých i velkých, včetně průmyslu mletí mouky, hrubou produkci v předválečných rublech ve výši 8641 milionů rublů, t.j. 102,5 předválečného, válečná úroveň, pak příští rok, t.j. 1927-28 jsme měli 122-928-29-142,5 a v nynějším roce 1929-30 soudě podle v průběhu průmyslového rozvoje budeme mít minimálně 180 předválečné úrovně. V průmyslu jako celku dochází k nebývale rychlému růstu. B. Jestliže jsme v roce 1926-27, tedy do XV sjezdu strany, měli obrat nákladní dopravy v celé naší železniční síti 81,7 miliard tunokilometrů, t.j. 127 předválečné úrovně, pak příští rok, t.j. v roce 1927-28 jsme měli 134,2 v roce 1928-29 162,4 a v aktuálním roce 1929-30 budeme mít podle všech údajů nejméně 193 předválečné úrovně. Pokud jde o nové železniční stavby, ve sledovaném období, tedy od roku 1927-28, se železniční síť zvětšila ze 76 000 km na 80 000 km, což je 136,7 předválečné úrovně. C. Pokud se stav obchodu a zprostředkovatelského obratu v zemi v letech 1926-27 vezme jako 131 miliard rublů, pak se ukáže, že v letech 1927-28 se velikost obratu zvýšila na 124,6, v letech 1928-29 až 160,4 a v nynějším roce 1929-30 soudě podle všech údajů bude obrat 202 je dvojnásobný oproti 1926-27. D. Vezmeme-li konsolidované rozvahy všech našich úvěrových institucí k 1. říjnu 1927 za 109 173 mil. Rublů, pak se ukáže, že k 1. říjnu 1928 jsme měli nárůst až o 141 a na 1.10.1929 až 201,1, tedy dvojnásobek oproti roku 1927. E. Vezmeme-li konsolidovaný státní rozpočet na rok 1926-27 jako 106 371 milionů rublů, pak se ukáže, že v roce 1927-28 jsme měli navýšení státního rozpočtu na 125,5 v roce 1928-29 na 146,7 a v roce 1929-30 až 204,4, t.j. zdvojnásobení ve srovnání s rozpočtem 1926-27 12 605 milionů rublů. F. Jestliže náš obrat zahraničního obchodu, export, import, v roce 1926-27 byl 47,9 předválečné úrovně, pak v roce 1927-28 jsme měli nárůst obratu zahraničního obchodu na 56,8, v roce 1928-29 na 67,9 a v roce 1929-30 budeme mít podle všech údajů minimálně 80 předválečné úrovně. G. V důsledku toho máme následující obrázek růstu celkového národního důchodu za sledované období ve stálých cenách 1926-27. V letech 1926-27 podle státního plánovacího výboru činil národní důchod 2327 milionů rublů. V roce 1927-28 25396 milionů rublů, nárůst o 9,8. V roce 1928-29 28 596 milionů rublů, nárůst o 12,6. V roce 1929-30 soudě podle všech údajů by měl národní důchod činit nejméně 34 miliard rublů s meziročním nárůstem o 20. Průměrný roční nárůst za vykazované 3 roky je tedy více než 15.
Vezmeme-li v úvahu, že průměrný roční nárůst národního důchodu v zemích jako USA, Anglie, Německo není větší než 3,8, pak musíme přiznat, že tempo růstu národního důchodu v SSR je skutečně rekordní. Lámání. 2. Úspěchy industrializace. Růst našeho národního hospodářství není samovolný, ale určitým směrem, totiž ve směru industrializace, ve znamení industrializace, ve znamení růstu podílu průmyslu na celkovém systému národního hospodářství, ve znamení transformace naší země z agrární na průmyslovou. A dynamika vztahu průmyslu jako celku a zemědělství jako celku z pohledu podílu průmyslu na hrubém výkonu celého národního hospodářství je za sledované období znázorněna následovně. V předválečné době podíl průmyslu na hrubém výkonu národního hospodářství 42,1, podíl zemědělství 57,9. V roce 1927-28 byl podíl průmyslu 45,2, zemědělství 54,8. V roce 1928-29 byl podíl průmyslu 48,7, zemědělství 51,3. V roce 1929-30 by měl být podíl průmyslu podle všech údajů nejméně 53 a podíl zemědělství nejvýše 47. To znamená, že v celkovém systému národního hospodářství již začíná převažovat podíl průmyslu nad podílem zemědělství a jsme na prahu transformace ze země zemědělské na zemi průmyslovou. Potlesk. B. Ještě výraznější převahu získává ve prospěch průmyslu z hlediska jeho podílu na obchodovatelném výstupu národního hospodářství. Jestliže v roce 1926-27 byl podíl komerčních produktů průmyslu na celkové bilanci zbožní produkce národního hospodářství 68,8 a podíl komerčních produktů zemědělství byl 31,2, pak v roce 1927-28 jsme měli pro průmysl 71,2, pro zemědělství 28,8. V roce 1928-29 pro průmysl 72,4, pro zemědělství 27,6. A pro rok 1929-30 budeme mít podle všech údajů 76 na průmysl a 24 na zemědělství. Tato zvláště nepříznivá situace v zemědělství se projevuje mimo jiné v malorolnickém a máloobchodním charakteru zemědělství. Zároveň je jasné, že tato situace se bude muset do určité míry změnit s tím, jak se bude zemědělství zvětšovat prostřednictvím státních a JZD, jak se bude zvyšovat jeho prodejnost. C. Rozvoj průmyslu však ještě nedává úplný obraz o tempu industrializace. Pro získání úplného obrazu je ještě nutné stanovit dynamiku vztahu mezi těžkým a lehkým průmyslem. Za nejmarkantnější ukazatel růstu industrializace je proto třeba považovat progresivní zvyšování podílu výroby nástrojů a výrobních prostředků, těžký průmysl, na celkové průmyslové produkci. Jestliže v roce 1927-28 činil podíl výroby nástrojů a výrobních prostředků na celkové produkci veškerého průmyslu 27,2 a podíl výroby spotřebního zboží 72,8, pak v roce 1928-29 podíl výroby nástrojů resp. výrobních prostředků činil 28,7 oproti 71,3 a v letech 1929-30 bude podíl výroby nástrojů a výrobních prostředků podle všech údajů již 32,7 oproti 67,3. Vezmeme-li nikoli celý průmysl, ale pouze plánovanou nejvyšší hospodářskou radu, zahrnující všechna hlavní průmyslová odvětví, pak je zde vztah mezi výrobou nástrojů a výrobních prostředků a výrobou spotřebního zboží vykreslen ještě příznivěji, v formě, a to. V roce 1927-28 byl podíl výroby nástrojů a výrobních prostředků 42,7 oproti 57,3. V roce 1928-29 44,6 oproti 55,4 a v roce 1929-30 to podle všech údajů nebude méně než 48 oproti 52 produkce spotřebního zboží. Rozvoj našeho národního hospodářství probíhá ve znamení industrializace, ve znamení posilování a rozvoje vlastního těžkého průmyslu. To znamená, že jsme již vytvořili a dále rozvíjíme základy naší ekonomické nezávislosti, našeho těžkého průmyslu. 3. Vůdčí postavení socialistického průmyslu a rychlost jeho růstu. Rozvoj našeho národního hospodářství se nese ve znamení industrializace. Ale nepotřebujeme celou industrializaci. Potřebujeme takovou industrializaci, která zajistí rostoucí převahu socialistických forem průmyslu nad drobnými formami průmyslu a zejména kapitalistickými.
Charakteristickým rysem naší industrializace je, že je to socialistická industrializace, industrializace, která zajišťuje vítězství socializovaného sektoru průmyslu nad soukromým sektorem, nad drobným zbožním a kapitalistickým sektorem. Zde jsou některé údaje o růstu kapitálových investic a hrubého produktu podle sektorů. A pokud vezmeme růst kapitálových investic v průmyslu podle sektorů, dostaneme následující obrázek. Socializovaný sektor. V letech 1926-27 270 milionů rublů. V roce 1927-28 614 milionů rublů. V roce 1928-29 046 milionů rublů. V roce 1929-34 275 milionů rublů. Soukromý ekonomický a kapitalistický sektor. V roce 1926-27 63 milionů rublů. V roce 1927-28 64 milionů rublů. V roce 1928-29 56 milionů rublů. V roce 1929-30 51 milionů rublů. To za prvé znamená, že kapitálové investice do socializovaného průmyslového sektoru se během této doby zvýšily více než trojnásobně 335. To za druhé znamená, že kapitálové investice v soukromém ekonomickém a kapitalistickém sektoru se během této doby snížily o pětinu 81. Soukromý ekonomický a kapitalistický sektor žije na úkor starého kapitálu a směřuje k jeho destrukci. B. Pokud vezmeme růst hrubé průmyslové produkce podle sektorů, dostaneme následující obrázek. Socializovaný sektor. V letech 1926-27 11,999 milionů rublů. V roce 1927-28 15,389 milionů rublů. V letech 1928-29 18,903 milionů rublů. V roce 1929-30 24,740 milionů rublů. Soukromý ekonomický a kapitalistický sektor. V roce 1926-27 4,043 milionů rublů. V roce 1927-28 3,704 milionů rublů. V roce 1928-29 3,389 milionů rublů. V roce 1929-30 3,310 milionů rublů. To za prvé znamená, že hrubý výstup socializovaného průmyslového sektoru se za tři roky více než zdvojnásobil 206,2. To za druhé znamená, že hrubá průmyslová produkce v soukromém ekonomickém a kapitalistickém sektoru se za stejné období snížila téměř o pětinu 81,9. Pokud vezmeme produkty necelého průmyslu, ale pouze velkého, kvalifikovaného průmyslu a posoudíme je podle sektorů, dostaneme následující obrázek vztahů mezi socializovaným a soukromým ekonomickým sektorem. Podíl socializovaného sektoru na produktech velkoprůmyslu země. 1926-27 97,7 1927-28 98,6 1928-29 99,1 1929-30 99,3 Podíl soukromého sektoru na produkci velkého průmyslu země. 1926-27 2,3 1927-28 1,4 1928-29 0,9 1929-30 0,7 Jak je vidět, kapitalistické živly ve velkém průmyslu již šly ke dnu. Je jasné, že otázka, kdo vyhraje, otázka, zda socialismus porazí kapitalistické živly v průmyslu, nebo oni porazí socialismus, již byla rozhodnuta ve prospěch socialistických forem průmyslu. Rozhodnuto definitivně a neodvolatelně. Potlesk. C. Zvláště zajímavé jsou údaje o tempu rozvoje státního průmyslu plánovaném Nejvyšší hospodářskou radou pro sledované období. Pokud se hrubý výkon socialistického průmyslu plánovaný Nejvyšší hospodářskou radou na rok 1926-27 vezme jako 100, pak se ukáže, že v roce 1927-28 se hrubý výkon tohoto průmyslu zvýšil na 127,4 v letech 1928-29 na 158,6 a v roce 1929-30 stoupne na 209,8. To znamená, že socialistický průmysl plánovaný Nejvyšší hospodářskou radou, zahrnující všechna hlavní průmyslová odvětví a veškerý těžký průmysl, se za tři roky více než zdvojnásobil.
Je třeba přiznat, že žádná země na světě nezná tak zběsilé tempo rozvoje svého velkoprůmyslu. Tato okolnost nám dává důvod mluvit o pětiletém plánu za 4 roky. Někteří soudruzi jsou skeptičtí k heslu pětiletý plán za 4 roky. Nedávno jedna část soudruhů posuzovala náš pětiletý plán, schválený v sjezdem Sovětů 45. Sjezd Sovětů SSR se konal v Moskvě ve dnech 20-28 května 1929 a projednával následující otázky. Zpráva vlády SSR. Pětiletý plán rozvoje národního hospodářství SSR. O vzestupu zemědělství a družstevní výstavby na venkově. Ústředním tématem sjezdu bylo projednání a přijetí první stalinistické pětiletky. Sjezd schválil zprávu vlády SSR, schválil pětiletý plán rozvoje národního hospodářství, nastínil cesty k oživení zemědělství a družstevní výstavby na venkově a zvolil nové složení ústředního výkonného výboru ÚV. SSR 270. Jako sci-fi. A to ani nemluvím o buržoazních spisovatelích, jejich oči se rozšiřují nad pouhým slovem pětiletý plán. Co ale vlastně máme, vezmeme-li pětiletý plán z hlediska jeho realizace v prvních 2 letech? Co nám říká kontrola plnění pětiletky v její optimální verzi? Říká nejen, že pětiletý plán můžeme dokončit za 4 roky. Píše se v ní také, že toho můžeme dosáhnout pro celou řadu průmyslových odvětví za 3 nebo dokonce 2,5 roku. To se může skeptikům z tábora oportunistů zdát neuvěřitelné. Ale to je fakt, který by bylo hloupé a směšné zpochybňovat. Posuďte sami. Podle pětiletého plánu měl ropný průmysl v letech 1932-33 produkovat produkty v hodnotě 977 milionů rublů, ale ve skutečnosti vyrábí produkty v hodnotě 809 milionů rublů již v roce 1929-30 TZN. 83 produkce plánované v pětiletém plánu na roky 1932-33. Plníme tedy pětiletý plán pro ropný průmysl v nějakých 289 roku. V rašelinovém průmyslu jsme měli v pětiletém plánu v letech 1932-33 obdržet výrobky za 122 milionů rublů, ale ve skutečnosti již v letech 1929-30 poskytla produkty v hodnotě 115 milionů rublů, více než to, je 96 produkce plánované pětiletým plánem na roky 1932-33. Plníme proto pětiletý plán pro rašelinový průmysl v roce 289 let, ne-li dříve. Podle pětiletého plánu by všeobecné strojírenství mělo v letech 1932-33 vyrábět výrobky v hodnotě 2,058 milionů rublů. Ve skutečnosti však již v roce 1929-30 vyrábí produkty v hodnotě 1,458 milionů rublů, tedy 70 produkce plánované pětiletým plánem na roky 1932-33. Plníme tedy pětiletý plán pro všeobecné strojírenství za 2-3 roky. Podle pětiletého plánu by zemědělská technika měla v letech 1932-33 produkovat produkty v hodnotě 610 milionů rublů. Ve skutečnosti však již v roce 1929-30 vyrábí produkty v hodnotě 400 milionů rublů, tedy více než 60 produkce plánované pětiletým plánem na roky 1932-33. Plníme tedy pětiletý plán pro zemědělskou techniku za 3 roky, ne-li dříve. Podle pětiletého plánu by měl elektrotechnický průmysl v letech 1932-33 vyrábět výrobky v hodnotě 896 milionů rublů. Ve skutečnosti však již v roce 1929-30 produkuje produkci v hodnotě 503 milionů rublů, tedy více než 56 produkce plánované pětiletým plánem na roky 1932-33. Plníme tedy pětiletý plán pro elektrotechnický průmysl za 3 roky. Takové jsou nebývalé rychlosti rozvoje našeho socialistického průmyslu. Postupujeme zrychleným tempem a doháníme vyspělé kapitalistické země po technické a ekonomické stránce. To samozřejmě neznamená, že jsme je již dohnali v objemech výroby, že náš průmysl již dosáhl úrovně průmyslového rozvoje vyspělých kapitalistických zemí. To ještě neznamená daleko. Tempo průmyslového rozvoje a úroveň průmyslového rozvoje nelze vzájemně zaměňovat. U nás si je mnozí pletou v domnění, že pokud jsme dosáhli nebývalého tempa průmyslového rozvoje, pak jsme se tím již dostali na úroveň průmyslového rozvoje vyspělých kapitalistických zemí. To je ale zásadně špatně. Vezměme si například výrobu elektřiny, kde máme velmi vysoké sazby.
Ve výrobě elektrické energie jsme dosáhli nárůstu od roku 1924 do roku 1929 na téměř 600, zatímco USA zvýšili výrobu elektřiny za stejné období pouze na 181, Kanada na 218, Německo na 241, Itálie na 222. Jak vidíte, máme zde nebývalé tempo, které překonává tempo všech ostatních států. Ale pokud vezmeme úroveň rozvoje výroby elektřiny v těchto zemích například v roce 1929 a porovnáme ji s úrovní rozvoje v SSR, pak obrázek pro SSR nebude zdaleka uklidňující. Navzdory nebývalému tempu rozvoje výroby elektřiny byla výroba elektřiny v SSR v roce 1929 pouze 6,465 milionů kWh, zatímco USA měli 126,000 milionů kWh, Kanada měla 17,628 milionů kWh, Německo 33,000 milionů kWh, Itálie 10,850 milionů kWh. Rozdíl, jak vidíte, je kolosální. Ukazuje se, že vývojově za všemi těmito státy zaostáváme. Nebo si vezměte třeba naši litinovou výrobu. Vezmeme-li výrobu litiny v letech 1926-27 o 102,9 mil tun, tak se za tři roky, tj. Od 1927-28 do 1929-30, naše výroba litiny téměř zdvojnásobila a dosáhla 195,5 mil. Tempo vývoje, jak vidíte, je poměrně vysoké. Když se ale na věc podíváte z pohledu úrovně rozvoje výroby litiny u nás a porovnáte velikost výroby litiny v SSR s velikostí výroby ve vyspělých kapitalistických zemích, obrázek se ukáže být spíše zklamáním. Předválečné úrovně výroby surového železa dosahujeme a překračujeme pro začátek až v aktuálním roce 1929-30. Už jen to nás nutí dojít k neúprosnému závěru, že bez dalšího zrychlování tempa rozvoje hutnictví riskujeme ohrožení osudu celé naší průmyslové výroby. Pokud jde o úroveň rozvoje litinového průmyslu u nás a na západě, máme následující obrázek. Výroba litiny v USA v roce 1929 byla vyjádřena na 42,3 mil tun. V Německu 13,4 milionů tun. Ve Francii 10,45 milionů tun. V Anglii 7,7 milionů tun. A v SSR bude výroba surového železa na konci let 1929-30 pouze 5,5 milionů tun. Rozdíl, jak vidíte, je značný. Ukazuje se tedy, že z hlediska úrovně rozvoje výroby litiny jsme za všemi těmito zeměmi. Co to všechno znamená? Že 1. Tempo průmyslového rozvoje nesmí být zaměňováno s úrovní jeho rozvoje. 2. V míře rozvoje našeho průmyslu ďábelsky zaostáváme za vyspělými kapitalistickými zeměmi. 3. Teprve další zrychlení tempa rozvoje našeho průmyslu nám dá příležitost dohnat a předčit vyspělé kapitalistické země po technické a ekonomické stránce. 4. Lidé, kteří mluví o nutnosti zpomalit tempo rozvoje našeho průmyslu, jsou nepřátelé socialismu, agenti našich třídních nepřátel. Potlesk. 4. Zemědělství a problém obilí. Výše jsem hovořil o stavu zemědělství jako celku, včetně lesnictví, rybářství a tak dále. Aniž bych zemědělství rozděloval na jeho hlavní odvětví. Oddělíme-li od zemědělství jako celku jeho hlavní odvětví, jako je obilnářství, chov hospodářských zvířat a průmyslové plodiny, pak je stav věcí podle státního plánovacího výboru a lidového komisariátu zemědělství SSR vykreslen v následující formulář. A vezmeme-li osetou plochu obilnin v roce 1913 jako 100, získáme následující obrázek pohybu osevní plochy obilnin podle roku 1926-27-96,9. 1927-28-94,7, 1928-29-98,2 a v nynějším roce 1929-30 bude podle všech údajů osetá plocha činit 105,1 předválečné úrovně. Pozoruhodný je fakt, že plocha obilí v letech 1927-28 poklesla. Tento úpadek se vysvětluje nikoli degradací obilnářství, jak o tom žvatlali neznalí z tábora pravicových oportunistů, ale zničením ozimu ve výši 700 tisíc hektarů, 20 ozimů v SSR. Vezmeme-li dále hrubou produkci obilí 1913 na 100, dostaneme následující obrázek. V roce 1927-91,9. V roce 1928-90,8. V roce 1929-94,4 a v roce 1930 se podle všech údajů dostáváme až na 110 předválečné normy.
Pozoruhodný je zde také pokles hrubé produkce obilí v roce 1928, vysvětlovaný úhynem ozimých plodin na Ukrajině a na severním Kavkaze. Pokud jde o komoditní část hrubé produkce obilí, mimo obrat, máme ještě poučnější obrázek. Vezmeme-li tržní podíl produkce obilí v roce 1913 jako 100, pak se ukáže, že v roce 1927 jsme měli 37 tržní produkce. V roce 1928 36,8. V roce 1929 58. A v současném roce 1930 budeme mít podle všech údajů neméně než 73 předválečné úrovně. Ukazuje se tedy, že výměrou a hrubou produkcí obilí se dostáváme k předválečné normě a v aktuálním roce 1930 ji překračujeme jen mírně. Dále se ukazuje, že v komerční produkci obilí jsme ještě nedosáhli předválečné normy a ještě letos za ní zaostaneme o 25%. To je základ našich obtíží s obilím, které se v roce 1928 obzvláště vyhrotily. To je základ problému obilí. B. Přibližně stejný obrázek, ale s více alarmujícími ukazateli, se objevuje v oblasti chovu hospodářských zvířat. Vezmeme-li počet všech druhů hospodářských zvířat v roce 1916 jako 100, dostaneme podle roku následující obrázek. V roce 1927 bylo 88,9 předválečné úrovně koní, 114,3 skotu, 119,3 ovcí a koz, 111,3 prasat. V roce 1928 koně, 94,6 skot, 118,5 ovce a kozy, 126 prasata, 126,1. V roce 1929 koně, 96,9 skot, 115,6 ovce a kozy, 127,8 prasata, 103. V roce 1930 koně, 88,6 skot, 89,1 ovce a kozy, 87,1 prasata, 60,1 normy z roku 1916. Jak je vidět, vezmeme-li v úvahu data z minulého roku, máme jasné známky počínajícího omezování chovu hospodářských zvířat. Ještě neuspokojivější obrázek se ukazuje z pohledu komerční produkce chovu hospodářských zvířat, zejména pokud jde o maso a sádlo. Vezmeme-li hrubou produkci masa a sádla za každý rok 100, pak je tržní výtěžnost masa a sádla. V roce 1926 33,4, v roce 1927 32,9, v roce 1928 30,4, v roce 1929 29,2. Máme tak jasné známky nestability a ekonomické nespolehlivosti drobného a nízkopříjmového chovu dobytka. Ukazuje se, že namísto překročení normy z roku 1916 v živočišné výrobě máme za poslední rok jasné známky odklonu pod tuto normu. Po obilném problému, který již řešíme převážně s úspěchem, jsme tedy postaveni před problém s masem, jehož závažnost je již pocitována a který čeká na své řešení. C. Jiný obrázek nám odkrývá rozvoj průmyslových plodin, které poskytují suroviny pro náš lehký průmysl. Vezmeme-li plochu osetou průmyslovými plodinami v roce 1913 jako 100, pak máme. U bavlny v roce 1927 107,1, v roce 1928 131,4, v roce 1929 151,4, v roce 1930 217 z předválečné úrovně. Ulnu v roce 1927 86,6, v roce 1928 95,7, v roce 1929 112,9, v roce 1930 125 předválečné úrovně. U cukrové řepy v roce 1927 106,6, v roce 1928 124,2, v roce 1929 125,8, v roce 1930 169 předválečné úrovně. U olejnin v roce 1927 179,4, v roce 1928 230,9, v roce 1929 219,7, v roce 1930 nejméně 260 předválečné úrovně. Stejně obecně příznivý obrázek podává hrubá produkce technických plodin. Vezmeme-li hrubou produkci roku 1913 jako 100, pak máme. U bavlny v roce 1928 110,5, v roce 1929 119, v roce 1930 budeme mít podle všech údajů 182,8 předválečné úrovně.
Ulnu v roce 1928 71 čárka 6 v roce 1929 81 čárka 5 v roce 1930 budeme mít podle všech údajů 101 čárka 3 předválečné úrovně. U cukrové řepy v roce 1928 93 v roce 1929 58 v roce 1930 budeme mít podle všech údajů 139 čárka 4 předválečné úrovně. U olejnin v roce 1928 161 čárka 9 v roce 1929 149 čárka 8 v roce 1930 budeme mít podle všech údajů 220 předválečné úrovně. U technických plodin tak máme příznivější obrázek s výjimkou roku 1929 u řepy, jejíž úrodu poškodil zavíječ. Avšak i zde, v oblasti technických plodin, jsou možné a do budoucna pravděpodobné vážné výkyvy a projevy nestability vzhledem k převaze drobného hospodaření, modelované na těch výkyvech a projevech nestability, které jsou demonstrovány na těchto číslech v roce vztah ke lnu a olejninám, které jsou nejméně ovlivněny vlivem JZD a státních statků. Čelíme tedy následujícím zemědělským problémům. 1. Problém posílení pozice technických plodin zajištěním příslušných oblastí dostatečným množstvím levných obilných produktů. 2. Problém povznesení chovu hospodářských zvířat a vyřešení problematiky masa zajištěním dostatečného množství levných obilných produktů a krmiv pro příslušné oblasti. 3. Problém definitivního vyřešení problematiky obilnářství jako hlavní otázky zemědělství v současnosti. Ukazuje se, že problém s obilím je hlavním článkem zemědělského systému a klíčem k vyřešení všech jeho ostatních problémů. Ukazuje se, že vyřešení problému s obilím je prvním úkolem v řadě dalších zemědělských problémů. Ale vyřešit problém obilí a tím uvést zemědělství na cestu vážné obnovy znamená odstranit zásadní zaostalost zemědělství, vybavit jej traktory a zemědělskými stroji, poskytnout mu nové kádry vědců, zvýšit produktivitu práce a zvýšit prodejnost. Bez těchto podmínek nemá smysl ani snít o vyřešení problému obilí. Je možné všechny tyto podmínky realizovat na bázi drobného individuálního rolnického hospodaření? Nemožné. Je to nemožné, protože drobné rolnické zemědělství není schopno přijímat a ovládat nové technologie, není schopno dostatečně zvýšit produktivitu práce, není schopno dostatečně zvýšit prodejnost zemědělství. Zbývá jen jedna cesta, cesta konsolidace zemědělství, cesta výsadby velkostatků vyzbrojených moderní technikou. Sovětská země se ale nemůže vydat cestou organizování velkých kapitalistických farem. Může a má směřovat pouze k organizování velkých farem socialistického typu, vyzbrojených novou technologií. Takovými farmami jsou naše státní statky a JZD. Z toho plyne úkol zakládat státní farmy a sdružovat malé jednotlivé rolnické farmy do velkých JZD jako jediný způsob, jak vyřešit problém zemědělství obecně a problém obilí zvláště. Touto cestou se strana vydala ve své každodenní praktické práci po 15. sjezdu, zvláště poté, co se na začátku roku 1928 objevily vážné problémy s obilím. Je třeba poznamenat, že tento zásadní problém jako praktický úkol zařadila naše strana na pořad jednání již na 15. sjezdu, kdy jsme ještě neměli vážné obilné potíže. Známá rezoluce XV sjezdu o práci na venkově přímo říká, že v současné době by měl být za hlavní úkol strany na venkově stanoven úkol sjednocování a přeměny malých individuálních rolnických farem na velké kolektivy. 46. Viz VKPB v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konference a pléna UV, díl I, 1941, s 251, 279. Může být užitečné uvést i odpovídající pasáž ze zprávy UV na XV sjezdu, kde je také ostře a rozhodně nastolen problém odstranění zaostalosti zemědělství na základě kolektivizace. Říká se zde, kde je cesta ven? Východiskem je přechod malých a rozptýlených rolnických farem na velké a spojené farmy založené na sociální kultivaci půdy, v přechodu na kolektivní obdělávání půdy na základě nové, vyšší technologie. Řešením je sdružovat malé a drobné rolnické farmy postupně, ale vytrvale, nikoli nátlakem, ale demonstracemi a přesvědčováním, do velkých farem na základě veřejného, soudružského, kolektivního obdělávání půdy s využitím zemědělských strojů a traktorů. S vědeckými metodami intenzifikace zemědělství. Jiné východy nejsou. 47. Staliniv. Politická zpráva ústředního výboru XV sjezdu KSSSB Staliniv. Eseje. T. 10. P. 305. 306. 280. 5. Obrat rolnictva k socialismu a tempo rozvoje výstavby státních a JZD. Obrat rolnictva ke kolektivizaci nezačal hned.
tato zatáčka nemohla začít hned. Pravda, heslo kolektivizace vyhlásila strana na sjezdu XV. Ale pro masový obrat rolnictva k socialismu nestačí vyhlášení hesla. K obratu je zapotřebí ještě alespoň jedna okolnost, totiž že selské masy sami přesvědčí o správnosti proklamovaného hesla a přijmou je za své heslo. Proto byl tento obrat připravován postupně. Připravil ji celý průběh našeho vývoje, celý vývoj našeho průmyslu a především rozvoj průmyslu dodávajícího stroje a traktory pro zemědělství. Byla připravena politikou rozhodného boje proti kulakům a pokrokem v nákupu obilí v jejich nových podobách v letech 1928 a 1929, čímž se hospodářství kulaků dostalo pod kontrolu chudých a středních rolnických mas. Byl připraven rozvojem zemědělské spolupráce, která přivyká jednotlivého rolníka kolektivnímu řízení podnikání. Připravila ho síť JZD, kde si rolník vyzkoušel výhodnost kolektivních forem hospodaření oproti individuálnímu. Nakonec ji připravila síť státních statků rozesetých po celém SSR a vyzbrojených novou technikou, kde měl rolník možnost přesvědčit se o síle a výhodách nové techniky. Bylo by chybou vnímat naše státní farmy pouze jako zdroj obilných zdrojů. Státní statky se svou novou technologií, s pomocí okolním rolníkům, s nebývalým ekonomickým záběrem byly totiž vůdčí silou, která usnadnila obrat rolnických mas a posunula je ke kolektivizaci. Na tomto základě vzniklo masové JZD hnutí milionů chudých a středních rolníků, které začalo v druhé polovině roku 1929 a které zahájilo období velkého obratu v životě naší země. Jaká opatření ústřední výbor přijal, aby se plně sešel a vedl toto hnutí? Činnost ÚV probíhá ve třech liniích. Přes organizaci a financování státních statků, přes organizaci a financování JZD a konečně přes organizaci výroby traktorů a zemědělských strojů a jejich zásobování, vesnice přes stanice strojních traktorů, přes kolony traktorů a tak dále. A ještě v dubnu 1928 se politbyro ústředního výboru rozhodlo zorganizovat do 3-4 let nové státní farmy s očekáváním, že do konce tohoto období oni, tyto státní farmy, dokážou produkovat alespoň 100 milionů pudů tržního obilí. Toto rozhodnutí později potvrdilo i plénum MÚV. Byl organizován zrnotrest, který byl pověřen realizací tohoto rozhodnutí. Spolu s tím bylo učiněno rozhodnutí o posílení starých státních statků a rozšíření jejich polí. Bylo zorganizováno státní zemědělské středisko, které bylo pověřeno provedením tohoto rozhodnutí. Je třeba poznamenat, že tato rozhodnutí byla učiněna s nepřátelstvím oportunistické části naší strany. Mluvilo se o tom, že peníze umístěné ve státních farmách byly vyhozené peníze. Objevila se také kritika ze strany lidí z vědy, podporovaná oportunistickými složkami strany ohledně nemožnosti a nesmyslnosti organizování velkých státních statků. Ústřední výbor se však držel své linie a dovedl ji do konce, ať se děje cokoliv. V letech 1927-28 bylo na financování státních statků přiděleno 65,7 milionů rublů, nepočítaje revolvingové krátkodobé půjčky. V letech 1928-29 bylo přiděleno 185,8 milionů rublů. Nakonec bylo letos přiděleno 856,2 milionů rublů. Ve sledovaném období bylo státním statkům k dispozici 18 000 traktorů o výkonu 350 000 koňských sil. Jaké jsou výsledky těchto aktivit? Osevní plocha zrnotrestu byla 150 000 hektarů v roce 1928-29, 1,060 000 hektarů v roce 1929-30, 4,500 000 hektarů v roce 1930-31, 9 milionů hektarů v roce 1931-32 a v roce 1932, t.j. do konce pětiletého plánu to bude 14 milionů hektarů. Osevní plocha státního zemědělského střediska byla 430 000 hektarů v roce 1928-29, 860 000 hektarů v roce 1929-30, 1800 000 hektarů v roce 1930-31, 2 miliony hektarů v roce 1931-32 a 1932-33, 500 000 hektarů. Osevní plocha Ukrajinského svazu státních statků byla 170 000 hektarů v roce 1928-29, 280 000 hektarů v roce 1929-30, 500 000 hektarů v roce 1930-31 a 720 000 hektarů v roce 1932-33.
Osevní plocha Sojuz Sakharu obilí byla 780 tisíc hektarů v roce 1928-29, 820 tisíc hektarů v roce 1929-30, 860 tisíc hektarů v roce 1930-31, 980 tisíc hektarů v roce 1931-332 a v roce 31-932 na 990 tisíc hektarů. To za prvé znamená, že samotný zrnotrest bude mít do konce pětiletého období stejné množství obilí oseté plochy, jako má nyní celá Argentina. Potlesk. To za druhé znamená, že všechny státní farmy dohromady budou mít na konci pětiletého období o 1 milion hektarů více obilí oseté plochy, než má nyní celá Kanada. Potlesk. Pokud jde o hrubou a tržní produkci obilí státních statků, máme následující obrázek o pohybu podle roku. V roce 1927-28 jsme měli hrubou produkci ze všech státních statků 9,5 milionu centů, z toho 6,4 milionu centů obchodovatelných. V letech 1928-29 12,8 milionů kvintalů, z nich 7,9 milionů kvintalů bylo obchodovatelných. V roce 1929-30 budeme mít podle všech údajů 28,2 milionů centů a z toho 18 milionů centů obchodovatelného zboží, 108 milionů pudů. V roce 1930-31 budeme mít 71,7 milionů kvintalů, z nich 61 milionů kvintalů je komerčních, 370 milionů pudů a tak dále. A tak dále. To jsou současné a očekávané výsledky státní farmářské politiky naší strany. Podle rozhodnutí Politbyra ústředního výboru z dubna 1928 o organizaci nových státních statků se ukázalo, že bychom měli v letech 1931-32 obdržet od nových státních statků nejméně 100 milionů pudů tržního obilí. Ve skutečnosti se ukazuje, že již v roce 1931-32 budeme mít jen z nových státních statků více než 200 milionů pudů. Ukazuje se, že program je zdvojnásoben. Ukazuje se, že lidé, kteří se smáli rozhodnutí Politbyra UF, se krutě smáli sami sobě. Podle pětiletého plánu schváleného sjezdem Sovětů jsme do konce pětiletého období měli mít 5 milionů hektarů oseté plochy na státních farmách všech systémů. Ale ve skutečnosti už letos máme 3,8 milionů hektarů oseté plochy sovchozu a příští rok, tedy ve třetím roce pětiletky, budeme mít 8 milionů hektarů oseté plochy. To znamená, že za 3 roky plníme a překračujeme pětiletý program výstavby státního statku. Podle pětiletky jsme měli mít do konce pětiletky hrubou produkci obilí na státních farmách 54,3 milionů centů. Ale ve skutečnosti je naše hrubá produkce obilí ze státních statků už letos 28,2 milionů centů a příští rok budeme mít 71,7 milionů centů. To znamená, že v hrubé produkci obilí plníme a překračujeme pětiletý cíl za 3 roky. Pětiletý plán ve 3 letech? Nyní nechme buržoazní pisálky a jejich oportunistické ozvěny žvanit, že není možné splnit a překročit pětiletý plán výstavby státního statku za 3 roky. B. Co se týče výstavby JZD, máme ještě příznivější obrázek. V červenci 1928 přijalo plénum ústředního výboru následující rozhodnutí o výstavbě JZD. Trvale naplňovat úkol stanovený XV sjezdem sjednocení a přeměnu malých individuálních rolnických farem na velké kolektivy jako dobrovolných sdružení vybudovaných na bázi nové technologie a představujících nejvyšší formu obilnářství jak ve smyslu socialistického transformace zemědělství a ve smyslu zajištění radikálního zvýšení jeho produktivity a prodejnosti, viz usnesení červencového pléna UV o politice zásobování obilím v souvislosti s celkovou hospodářskou situací 1928-48 viz KSSSB v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plen ústřední výbor, část I, 1941, s 278-279, 281. Následně bylo toto rozhodnutí potvrzeno v usneseních KSVI, stranické konference a ve zvláštním usnesení listopadového pléna UV z roku 1929 o hnutí JZD. 49. Plénum ústředního výboru Všesvazových komunistů strana bolševiků, která se konala ve dnech 10-17 listopadu 1929, projednávala otázky kontrolních figur národního hospodářství na roky 1929-30. O výsledcích a dalších úkolech výstavby JZD. O zemědělství na Ukrajině a práci na venkově. O vytvoření Svazového lidového komisariátu zemědělství SSR.
o provedení rozhodnutí červencového pléna UF 1928 o školení technického personálu. Plénum uznalo propagandu názorů pravicového oportunismu a smíření s ním za neslučitelné se setrváním v řadách Všesvazové komunistické strany, bolševiků, a rozhodlo odvolat Bucharina jako vůdce pravicových kapitulátorů, politbyro ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků. Plénum konstatovalo, že Sovětský svaz vstoupil do období rozsáhlé socialistické reorganizace venkova a budování rozsáhlého socialistického zemědělství a nastínilo řadu konkrétních opatření, která přispějí k posílení JZD a širokému rozvoji JZD, farmářské hnutí. Usnesení pléna VIS KSSB v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v části 1941 s 359-388. 285. Ve druhé polovině roku 1929, kdy byl naznačen radikální obrat rolnictva směrem k JZD a kdy střední rolníci hromadně odešli do JZD, přijalo politbyro UF 5 ledna zvláštní rozhodnutí 1930 o tempu kolektivizace a opatřeních státní pomoci při výstavbě JZD. V tomto usnesení ústředního výboru 1. stanovila přítomnost masivního obratu rolníků směrem k JZD a možnost přeplnění pětiletého plánu výstavby JZD na jaře 1930. 2. ustanovil existenci materiálních a dalších podmínek nezbytných k nahrazení produkce kulaků produkcí kolektivních farem a proto prohlásil, že je třeba přejít od politiky omezování k politice eliminace kulaků jako třídy. 3. dávala perspektivu, že již na jaře 1930 osevní plocha obdělávaná na socializovaném základě výrazně přesáhne 30 milionů hektarů. 4. rozdělil se na tři skupiny regionů, přičemž pro každý z nich stanovil přibližné termíny dokončení především kolektivizace. 5. revidoval způsob hospodaření na půdě ve prospěch JZD a formu financování zemědělství, stanovil pro JZD úvěr na rok 1929-30 nejméně 500 milionů rublů. 6. definoval artelovou formu hnutí JZD jako hlavní článek v současném systému JZD. 7. pokáral oportunistické složky strany, které se snaží zpomalit hnutí JZD kvůli nedostatku strojů a traktorů. 8. nakonec varoval stranické pracovníky před možnými excesy v hnutí JZD a nebezpečím nařízení výstavby JZD shora, nebezpečím, které vytváří hrozbu nahrazení skutečného a masového JZD hrou kolektivizace. Nutno podotknout, že toto rozhodnutí UF se setkalo ze strany oportunistických složek naší strany více než nevlídně. Mluvilo se a šeptalo se o tom, že se ústřední výbor oddával fantazii, že plýtval penězi lidí na neexistující JZD. Pravicové elementy si mnuli ruce a očekávali jisté selhání. Ústřední výbor však vytrvale prosazoval svou linii a navzdory všemu ji dotáhl do konce, navzdory filištínskému chichotání pravice, navzdory excesům a závratím levice. V letech 1927-28 bylo na financování kolektivních farem přiděleno 76 milionů rublů, v letech 1928-29 170 milionů rublů a nakonec bylo letos přiděleno 473 milionů rublů. Kromě toho bylo do kolektivizačního fondu přiděleno 65 milionů rublů. Byly definovány výhody pro kolektivní farmy, které zvyšují finanční zdroje kolektivních farem o 200 milionů rublů. Kolchozům byl poskytnut ekonomický majetek vyvlastněných kulaků v hodnotě více než 400 milionů rublů. Nejméně 30 tisíc traktorů s kapacitou více než 400 tisíc koňských sil je poskytováno pro použití na polích JZD, nepočítaje 7000 traktorů Tractor Center sloužících JZD a traktorovou asistenci poskytovanou JZD systémem státních statků. V letošním roce obdržela JZD 10 milionů centů obilí, 61 milionů lusků, jako půjčky na osivo a pomoc na osivo. Konečně byla poskytována přímá organizační pomoc JZD při vytváření strojních a koňských základen, jejich počet přesahuje 7 tisíc, využívajících minimálně 1300 tisíc koní. Jaké jsou výsledky těchto aktivit? Osevní plocha kolektivních farem byla 0,8 milionů hektarů v roce 1927, 1,4 milionů hektarů v roce 1928, 4,3 milionů hektarů v roce 1929 a nejméně 36 milionů hektarů v roce 1930, včetně jarních a ozimých plodin. To za prvé znamená, že za tři roky se osevní plocha JZD zvýšila více než 40krát. Potlesk. To za druhé znamená, že naše JZD mají nyní tolik oseté plochy jako Francie a Itálie dohromady. Potlesk. Co se týče hrubé produkce obilovin a jejich tržní části, máme následující obrázek.
V roce 1927 jsme měli 4,9 milionu centů od JZD, z nichž 2 miliony centů byly obchodovatelné. V roce 1928 8,4 mil kvintalů, z toho 3,6 mil kvintalů bylo obchodovatelných. V roce 1929 29,1 milionů centů, z nichž 12,7 milionů centů bylo obchodovatelných. V roce 1930 budeme mít podle všech údajů 256 milionů centů, 1550 milionů pudů, z nichž nejméně 82 milionů centů, více než 500 milionů pudů, bude prodejných. Je třeba přiznat, že ani jedno odvětví našeho průmyslu, které se obecně rozvíjí poměrně zrychleným tempem, dosud nedosáhlo tak nebývalého tempa růstu jako výstavba JZD. Co všechna tato čísla říkají? Říkají především, že hrubá produkce obilí v JZD vzrostla za 3 roky více než 50krát a tržní produkce více než 40krát. Za druhé říkají, že letos máme možnost získat od JZD více než polovinu veškeré komerční produkce obilí v zemi. Za třetí říkají, že osud zemědělství a jeho hlavní problémy již nebudou určovat jednotlivé rolnické statky a kolchozy a státní statky. Za čtvrté říkají, že proces eliminace kulaků jako třídy v naší zemi nepostupuje plnou rychlostí. Konečně říkají, že v zemi již proběhly takové ekonomické změny, které dávají všechny důvody k tvrzení, že se nám podařilo obrátit venkov na novou cestu, cestu kolektivizace a zajistit tak úspěšnou výstavbu socialismu nejen ve městě, ale i na vesnici. Politbyrouv ve svém usnesení z 5. ledna 1930 určilo do jara 1930 program osevních ploch JZD obdělávaných na socializovaném základě o rozloze 30 milionů hektarů. Ve skutečnosti máme 36 milionů hektarů. Ukazuje se, že program UV byl přeplněn. Ukazuje se, že lidé, kteří se rozhodnutí UV smáli, se krutě smáli sami sobě. Ani maloburžoazní živel, ani excesy v hnutí JZD nepomohly oportunistickým žvanilům naší strany. Podle pětiletého plánu jsme měli mít na konci pětiletky 20,6 milionů hektarů osevní plochy na JZD. Ale ve skutečnosti už máme letos 36 milionů hektarů oseté plochy JZD. To znamená, že jsme již za 2 roky překročili pětiletý stavební program JZD o více než 1,189. Časy. Potlesk. Podle pětiletého plánu jsme na konci pětiletky měli mít 190,5 milionů centů hrubé produkce obilí na JZD. Ale ve skutečnosti budeme mít letos hrubou produkci obilí na JZD 256 milionů centů. To znamená, že již nyní překračujeme pětiletý program pro JZD, což je správně za 2 roky o více než 30. Pětiletý plán za 2 roky. Potlesk. Nechť teď oportunistické drbyžvaní, že splnit a překročit pětiletý plán výstavby JZD za 2 roky nelze. 6. Zlepšení materiální a kulturní situace dělníků a rolníků. Ukazuje se tedy, že progresivní růst socialistického sektoru jak v oblasti průmyslu, tak v oblasti zemědělství je skutečností nade vší pochybnost. Co by to mohlo znamenat z hlediska finanční situace pracovníků? To znamená, že již byly položeny základy pro radikální zlepšení materiální a kulturní situace dělníků a rolníků. Proč jak? Protože za prvé, růst socialistického sektoru znamená především snížení vykořisťovatelských prvků města a venkova, pokles jejich podílu v národním hospodářství. To znamená, že podíl dělníků a rolníků na národním důchodu země se musí nevyhnutelně zvýšit kvůli snížení podílu vykořisťovatelských tříd. Protože za druhé, s růstem socialistického sektoru část národního důchodu, který až dosud šel na výživu vykořisťovatelských tříd a jejich služebnictva, musí napříště zůstat ve výrobě samotné, pro rozšíření výroby, pro výstavbu nové továrny a továrny, pro zlepšení života pracovníků. To znamená, že počet a síla dělnické třídy se musí zvýšit a nezaměstnanost se musí snížit a zmizet. Protože konečně růst socializovaného sektoru, pokud vede ke zlepšení materiální situace dělnické třídy, znamená progresivní zvýšení kapacity domácího trhu, zvýšení poptávky po průmyslových výrobcích ze strany dělníků a rolníků. To znamená, že růst domácího trhu předstihne růst průmyslu a posune jej kupředu ke kontinuální expanzi. Všechny tyto a podobné okolnosti vedou k neustálému zlepšování materiální a kulturní situace dělníků a rolníků. A začněme otázkou početního růstu dělnické třídy a snižování nezaměstnanosti. Jestliže v roce 1926-27 byl počet námezdně pracujících bez nezaměstnaných 10,990 tis, tak v roce 1927-28 jsme měli 11,456 tis.
V letech 1928-29, 11997 tis a v roce 1929-30 budeme podle všech údajů mít minimálně 13129 tis. Z toho manuálních dělníků, včetně zemědělských dělníků a sezónních dělníků, v letech 1926-27 7069 tisíc, v roce 1927-28 7404 tisíc, v roce 1928-29 7758 tisíc, v roce 1929-30 8533 tisíc. Z toho dělníci velkoprůmyslu, bez zaměstnanců, v letech 1926-27, 2439 tis. 1927-28, 2632 tis. V letech 1928-29, 2858 tis. V letech 1929-30, 3029 tis. To znamená, že máme obrázek o stálém růstu počtu dělnické třídy a pokud je procento růstu námezdní práce 19,5 za 3 roky a 20,7 u manuální práce, pak procento růstu průmyslových pracovníků je 24,2. Přejdeme k tématu nezaměstnanosti. Je třeba říci, že v této oblasti panuje velký zmatek jak mezi Lidovým komisariátem práce, tak mezi Celosvazovou ústřední radou odborů. Na jedné straně se podle těchto institucí ukazuje, že máme asi 1 000 000 nezaměstnaných, z nichž minimálně kvalifikovaní tvoří jen 14,3 a cca 73 jsou lidé TZV, inteligentní práce a nekvalifikovaní, a převážnou většinu z nich tvoří ženy a mladiství, kteří se nezabývali průmyslovou výrobou. Na druhou stranu zažíváme podle stejných údajů děsivý hlad po kvalifikované pracovní síle, burzy práce neuspokojují poptávku našich podniků po pracovní síle z 80% a jsme tak nuceni rychle, doslova za pochodu, vyškolte zcela nekvalifikované lidi a připravte je kvalifikované, aby uspokojili alespoň minimální potřeby vašich podniků. Pokuste se vyřešit tento zmatek. V každém případě je jasné, že tito nezaměstnaní netvoří ani rezervu, ani především permanentní armádu nezaměstnaných v našem průmyslu, a co? I podle Lidového komisariátu práce se ukazuje, že v poslední době se počet nezaměstnaných oproti loňsku snížil o více než 700 tisíc lidí. Znamená to snížení počtu nezaměstnaných k 1. květnu letošního roku o více než 42. Zde je další výsledek růstu socialistického sektoru v našem národním hospodářství. B. Ještě nápadnějšího výsledku dosáhneme, posoudíme-li věc z hlediska rozdělení národního důchodu podle tříd. Otázka rozdělení národního důchodu podle tříd je zásadní otázkou z hlediska materiální a kulturní situace dělníků a rolníků. Nenadarmo se buržoazní ekonomové v Německu, Anglii a USA snaží tuto otázku zaměnit ve prospěch buržoazie a tu a tam zveřejňují své zcela objektivní studie na toto téma. Podle celoněmeckého statistického úřadu činil v roce 1929 podíl mezd na národním důchodu Německa 70 a podíl buržoazie 30. Podle Federal Trade Commission a National Bureau of Economics Research činil podíl pracujících na národním důchodu Spojených států v roce 1923 více než 54 a podíl kapitalistů více než 45. A konečně, podle ekonomů Bolejho a Stampa byl podíl dělnické třídy na národním důchodu Anglie v roce 1924 o něco méně než 50 a podíl kapitalistů o něco více než 50 národního důchodu Anglie. Je jasné, že výsledky těchto studií nelze brát jako nominální hodnotu. Je to nemožné, protože kromě chyb čistě ekonomického charakteru obsahují tyto studie ještě další druh chyb, jejich účelem je jednak skrýt příjmy kapitalistů a zlehčovat je, jednak nafouknout a zvýšit příjmy kapitalistů, dělnické třídy, řadící mezi dělnické úředníky, kteří pobírají obrovské platy. Nemluvě o tom, že tyto studie často neberou v úvahu příjmy farmářů a venkovských kapitalistů obecně. Soudruh Varga tato data kriticky analyzoval. A tohle udělal. Ukazuje se, že podíl dělníků a dalších pracujících lidí ve městě a na venkově, kteří nevykořistují práci druhých, činil 55 národního důchodu v Německu, 54 v USA a 45 v Anglii. Podíl kapitalistů v Německu je 45 v USA, 46 v Anglii, 55. To je případ největších kapitalistických zemí. Jak to jde v SSR? Zde jsou údaje ze státního plánovacího výboru. Ukázalo se, že
a podíl dělníků a pracujících rolníků, kteří nevykořistují práci jiných u nás v letech 1927-28 činil 75,2 z celkového národního důchodu, včetně podílu městských a venkovských dělníků, 33,3 v roce 1928-29, 76,5 včetně podílu městských a venkovských dělníků, 33,2 v roce 1929-30, 77,1 včetně podílu městských a venkovských dělníků, 33,5. B. Podíl kulaků a městských kapitalistů byl 8,1 v roce 1927-28, 6,5 v roce 1928-29 a 1,8 v roce 1929-30. C. Podíl řemeslníků, z nichž většina představuje pracovní živel, byl v letech 1927-28 6,5 1928-29 5,4 a 1929-30 4,4. D. Podíl veřejného sektoru, jehož příjem je příjmem dělnické třídy a pracujících mas obecně, byl 8,4 v roce 1927-28, 10 v roce 1928-29 a 15,2 v roce 1929-30. E. Konečně podíl TZV ostatních myšleno důchodů byl 1,8 v roce 1927-28, 1,6 v roce 1928-29, 1,5 v roce 1929-30. Ukazuje se tedy, že zatímco ve vyspělých kapitalistických zemích je podíl vykořistovatelských tříd na národním důchodu asi 50, zde v SSR je podíl vykořistovatelských tříd na nejvýš 2. Národní důchod. To ve skutečnosti vysvětluje úžasnou skutečnost, že v USA v roce 1922 podle amerického buržoazního spisovatele Dennyho 1 vlastníků soustředilo ve svých rukou 59 veškerého národního bohatství a v Anglii v letech 1920-21 podle stejnému Dennymu méně než 2 z celkového počtu vlastníků vlastnila 64 celkového národního bohatství, viz Dennyho kniha Amerika dobývá Británii. Mohla by se podobná fakta odehrát tady, v SSR, v zemi Sovětů? Očividně nemohou. V SSR takoví vlastníci dlouho nebyli a nemohou být. Ale pokud v SSR v letech 1929-30 připadnou jen asi 2 národního důchodu podílu vykořistovatelských tříd, kam pak jde zbytek národního důchodu? Je jasné, že zůstává v rukou dělníků a pracujících rolníků. Zde je zdroj síly a autority sovětské moci mezi miliony dělnické třídy a rolnictva. To je základ pro systematický růst materiálního blahobytu dělníků a rolníků z SSR. F. Ve světle těchto rozhodných skutečností systematické zvyšování reálných mezd dělníků, růst rozpočtu sociálního pojištění dělníků, zvýšená pomoc chudým a středním rolnickým farmám, zvýšené příděly na dělnickou bytovou výstavbu, na zlepšení obživy podmínky pracujících pro mateřství a kojenecký věk a v souvislosti s tím progresivní růst populace SSR se snižováním úmrtnosti, zejména dětské. Je například známo, že reálné mzdy dělníků včetně sociálního pojištění a odvodů ze zisku do fondu na zlepšení životních podmínek dělníků vzrostly oproti předválečné úrovni na 167. Rozpočet dělnického sociálního pojištění se za poslední 3 roky zvýšil z 980 milionů rublů v letech 1927-28 na 1,400 milionů rublů v letech 1929-30. Za poslední 3 roky, 1927-28, 1929-30, bylo vynaloženo 494 milionů rublů na ochranu mateřství a dětství. Za stejné období bylo vynaloženo 204 milionů rublů na předškolní vzdělávání, školky, hřiště a tak dále. Pro pracovní bytovou výstavbu 1880 milionů rublů. To samozřejmě neznamená, že vše potřebné pro vážné zvýšení reálných mezd již bylo učiněno, že nebylo možné zvýšit reálné mzdy na vyšší úroveň. A pokud se tak nestane, pak je na vině byrokracie našeho dodavatelského aparátu obecně, byrokracie spotřebitelské spolupráce především a zvláště. Podle státního plánovacího výboru pokryl socializovaný sektor domácího obchodu v letech 1929-30 více než 99 velkoobchodu a více než 89 maloobchodu. To znamená, že spolupráce systematicky poráží soukromý sektor a stává se monopolem v oblasti obchodu. To je samozřejmě dobře. Ale špatné je, že tento monopol je v některých případech na úkor spotřebitelů. Ukazuje se, že i přes své téměř monopolní postavení v obchodu družstevní společnost dává přednost tomu, aby dělníkům dodávala výdělečnější zboží, které přináší velké zisky, galanterie a tak dále.
a vyhýbá se dodávání méně výnosného zboží, i když více nezbytné pro pracovníky, zemědělské produkty. V tomto ohledu jsou pracovníci nuceni uspokojovat asi 25 svých potřeb zemědělských produktů na soukromém trhu, přičemž přeplácejí ceny. Nemluvě o tom, že družstevnímu aparátu jde nejvíce o rovnováhu a proto se příliš zdráhá snižovat maloobchodní ceny i přes kategorické směrnice řídících center. Ukazuje se, že spolupráce v tomto případě nepůsobí jako socialistický sektor, ale jako jedinečný sektor nakažený jistým duchem Nepmana. Otázkou je, kdo takovou spolupráci potřebuje a jaké výhody její monopol poskytuje pracujícím, pokud nedosahuje cíle, kterým je vážné zlepšení reálných mezd pracujících? A pokud i přesto naše reálné mzdy stále rok od roku neustále rostou, pak to znamená, že náš systém rozdělování národního důchodu a celý mzdový systém jsou takové, že mají schopnost paralyzovat a odříznout všechno a všechny druhy nevýhod, které ze spolupráce plynou.